Tak jo, zdravíčko v přátelé, zdravím vás to dneska všechny u dnešního VOD Classic podcastu. A dneska tady jsem s Atrem a Roháčem a budeme se zkrátka bavit o všem, co se týče klasiku asi dneska. Nevím, jak bych to asi jinak uvedl. Zdravíčko pánové. A... To stačí. <laughs> Ahoj. a já teda myslím, myslel, že jdeme se bavit o tom novém updateu do New Worldu, ale tak jo, jo, ta okay. jo je v pohodě. Jo, jasný, v pohodě. <laughs> Takže, zdravím vás, zdravím vás tu pánové, zdravím tady všechny v chatu, já ještě tady děkuji moc za podporu od Akmora a Overa, který tady, Akmor tady nagiftoval už suby rovnou, a díky moc ještě Overovi taky za pěti kilčů ještě na tento podcast, díky moc, rozdělím se, neboj, nebojte se nic, kluci, a no a jdeme se dneska zkrátka bavit o klasiku, což znamená, že máme tady uh, pro vás připravený celý takový program, nebo spíš program, Uh, spoustu témat, o kterých se dneska budeme bavit a asi první věc je, uh, asi první věc, kterou bychom se asi měli pobavit, je to, co předchází od klasiku jako takovému. A to je TBC Klasik. Takže, jak jste tak nějak prožívali TBC Klasik? Nebo máte nějaké zážitky z TBC Klasiku, nebo tak? Já si to asi vezmu, protože mm. já to budu mít nejkratší. Mm. <laughs> a já paradoxně, já to, jak jsem myslel, že TBC Klasik budu hrát hodně, třeba i víc než, než Vanilla Classic, tak bohužel tohle se nesetkalo s realitou a já jsem vlastně TBC Classic aktivně hrál jenom první fázi, co vyšel, takže Karazan a tady tyhle strandy a potom vlastně jsem raidoval, já nevím, prvních ještě několik týdnů, co vyšlo SSCčko a Tempest Keep. A potom jsem vlastně úplně přestal, přestal, hrát nějaké, nějaké osobní důvody, jsem k tomu měl a tak podobně. Ale obecně ten time, co jsem hrál klasik, jsem si to velice užil, ta první fáze pro mě byla jako velice speciální, to bylo super, tam jsem dal i nějaký svůj jako první 24 hodinový maraton a mám na to i super vzpomínky, ale obecně asi vy budete mít daleko víc o čem povídat, bych řekl. Takže přenechávám to vám. Hele, jako celý TBC bylo jako dobrý, no. Krát teď, když už je si konec, tak se setkávám úplně se stejnou myšlenkou, jakou jsem měl na konci klasiku a že jsem hrál málo, že jsem prostě mohl hrát víc. Ale jako nejlepší vzpomínka asi nevím, prostě ten start je vždycky zajímavý, ten start je vždycky super, když prostě rašuješ ten leveling, rašuješ ten gear, sbíráš ty nové itemy, procházíš ty raidy. celý to bylo, celý TBC bylo jako super, podle mě jako TBC má pořád za mě, když jako raid, úroveň raidů je prostě taková jaká je, tak za mě je furt ten progress systém TBC postavený jako jeden z nejlepších, že začíná jako úplně na tom nejvíc. Na tom nejhorším, a jdeš k tomu nejlepšímu. Jo, nechci říct, že Corazon je jako špatný raid, nebo tak, ale obtížnostně jako by se to nerovná Sanvelu. A prostě ten progres level tam jde krásně nahoru, když to prostě další datadisky už jsou takový jako nahoru dolů. Jo, není to furt jenom nahoru. Takže asi tak. Ale ten je skvělý, hra skvělý, akorát nějaký věci, že se vynechal, nedá se nic dělat. No. Hmm, to já okay. vlastně, co se týče TBC klasiku, tak No, první věc asi bych měl říct, na kterou se ale rozhodně nikdo neptal, že jo? Tak to je to, že jsem do Expo všechny klasy na, na TBCčku, na 70. Pěkně a... <laughs> Ale uh, já prostě mám TBC jako celkové TBC, na něj jsem se asi nejvíc rozehrál jako malý desetiletý kluk kdysi dávno a proto mám na něj vždycky jako jsem měl na něj nejlepší vzpomínky, hlavně kvůli tomu, že jsem dřív hrál jako malý kluk Paladina. A teď jsem se prostě to rozhodl nějak udělat úplně stejně, skrz celý ten rok. Celkově teda launch jako byl pro mě dost krušnej, protože já jsem měl nějakých těch prvních 20 hodin jsem streamoval od toho launche. A hned potom jsem měl do nemocnice, protože jsem měl nějakou otravu jídlem nebo něco a <laughs> prostě řekněme noc poté nebyla úplně příjemná, no tak jsem skončil tady v nemocnici. Tedy jsem musel z nemocnice, kde nebyla wi na ani nic, tak jsem musel uh, tak jsem musel prostě jenom sledovat, jak všichni XP, jak všichni, jak všichni už si skládají ty grupy ještě v guildě ke všemu a já prostě nemůžu s vlastně prostě nemůžu s nic takže to bylo takový zvláštní, ale stejně, stejně potom jsem to na XP docela rychle, protože já jsem už během těch nějakých prvních 20 hodin dal hned nějakých 64, 65 a on jsem to tak nějak do XP dál a dál a dál. A no prostě Potom jsem to expil, expil, expil a najednou jsem měl všechny 70. No. Takže jsem, dá se říct, jsem asi docela dost toho nahrál, i když třeba takového toho, toho Sunwellu jsem se moc nehrál, protože ten Sunvel mě třeba, no obecně progres Sanvelo mě nějak vůbec nebavil. Nevím vůbec prostě, že, jak už říkal Roháč, jestli je to tím, že už tam prostě zatím třeba nebyl žádný progres, který já už jsem třeba tolik neviděl, nebo nelákalo mě to vůbec. Ale jsme se třeba teda, teda teď i tak zabili na pripeči, no, ale Nevím. To... Za mě, za mě, já jsem třeba u San taky nebyl, že v tu dobu jsem neměl gildu, ale jako, to jsem to sledoval jako, nechci říct, že jako Sunwell je pořád že nějak hrozně lepší než všechny že je nějak, aby, lepší, nějak mechanicky náročnější, jakoby, co se vyrovná moderním raid mechanikám, tak jediný by Kill Jaden, by se tomu dal přiřadit, kde máš prostě několik mechanik najednou, který se prostě overlapují, ale pořád je to vyloženě klasický raid, jako stojíš, ale prostě ten raid už má něco do sebe. Je to pro casual guildy už je to jako náročnější, si myslím, že tam se potom jako ten láme ten chleba. Ale mě pobavilo, jak se hlavně řekl, že prostě jsem nějak expila do expil všech těch se mi líbí. A to si měl dokonce ještě před pripečem, že jo? Všechno no, jako by bylo před Takže to, no. je, to, je, to, je, jako feed jako kráva. Naprosto upřímně to levelování však... na TBCčku není zas tak rychle, to, jako to právě naopak. Není, no. A ještě ke všemu to bylo na aliančním kole Magu. To je další věc, jako, který uh, postupně tak nějak upadá. Ale o tom se když tak povíme později, protože k <laughs> tomu mám asi jako co říct, no. Můžeme navázat na jednu rychlou otázku, no. jak jste se tady teďka bavili. Máte třeba nějakou věc, protože um, jsme tady každý z nás tak nějak to trošku jako pro úvod rozvedli, třeba že jsme toho jako nedokázali úplně tolik, kolik bychom chtěli. Za mě třeba asi největší lítost, co mám na TBC, je, že jsem si nezažil vlastně uh, raidování Sanvelu, protože za mě Sanvel je něco, na co já mám úplně nejkrásnější vzpomínky z tehdejšího TBCčka. A za mě ten raid je prostě krásný, jsou tam už ty jako mechaniky fajnové, ten raid je úžasně estetický, ta hudba tam hraje, ten lore toho raidu, prostě za mě je to úplně krásné jako zakončení TBC jako takového. Takže toho třeba trošku, já trochu lituju a mám pro vás dotaz, máte něco takového, jako čeho, čeho litujete na TBC třeba? Že jste si něco nevyzkoušeli nebo mohli jste něco udělat víc nebo tak podobně? To asi nejdřív tebe roháči, jestli No lituju, že jsem nehrál hned na hordě, upřímně, jako hrál jsem rok, celý rok jsem hrál TBC vlastně na Alianci. Udělal jsem si tam spoustu věcí prostě na svých aliančních charech, že jo. A vyfarmil různé jako rare věci a tak dále, které potom jako nezískáš znovu. A v tu dobu jsem nehrál vůbec hordu. A už mě jako lituju vyloženě toho, že jsem nehrál nějak aspoň částečně tu hordu aspoň k tomu. A nebo že jsem tu hordu nehrál celou dobu, protože jako by teďka mi chybí strašně moc věcí a mně je to vyložení jako na alianční charakter, který hrát nebudu ve vel ještě dlouhý době. Takže to je asi tak, no. Takže ne, že bych neměl rád alianci, já mám prostě jako alianci rád esteticky a prostě lore a vším, jenom prostě ta hlavní PvE jako je vždycky na hordě, tam se nedá nic dělat. Tam prostě jsem měl hrát od začátku, že to je asi moje největší líto z toho, co jsem dnes nedělal, nebo moje největší lítost TBC. tam. Okay. A ty, co máš, Honzaj? Jako já, možná jenom to, že jsem možná měl jako mejna Paladina, a to zrovna Holy Paladina, protože mně přijde, že zrovna ten Holy Paladin na tom TBCčku nakonec se ukázal jako asi největší pain, který byl, protože ten na TBCčku prostě ten Paladin jako Holy Paladin nemá skoro nic, nebo je obecně jako objektivně, kromě single targetu, je, nej, je nejslabší healer. A když máš potom ve finále, on se tak nějak trošku v naší glně na trošku trošku sešlo blbě, ale my jsme najednou měli tři holy paladiny. A s tím, pro, s tím se progresuje jako fakt blbě. <laughs> to, si, to si budem povídat. Uh, nebo... si líbí ten, roháčov ten roháčův úsměv hnedka po tady tom zjištění. <laughs> <laughs> jsem, jako, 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 člověk, co bejduje healery, si to dokážu představit, tak je to, <laughs> to musel <laughs> ano, ano, prostě, jako být celý, celý, healing, na té BC ti zachraňuje prostě prý, tady se šeman, který má šílený AOE a prohýlují ti instantně ten raid a teď si představ, že tam máš to AOEčko a ty ho dva holy je tam tahaj ty dva, dva, a půl vteřinový prostě holy light, jo. Na co je ten raid? Si prostě nejde. Takže jako dokážeš si představit jo, takže... Ano. Mm, mm, mm. Já to se vyplatí, můžeš jo, to jako rychle dobíhat, no. <laughs> Ne, no, ale tyhle, yes. prostě jsme takhle, se nám nějak sešlo hodně lipaladinu, no, jako to je teď sice do to bude dobrý, to bude docela v pohodě už konečně, ale my jsme měli třeba v naší gildě jsme měli prostě problém s tím hlavně tím setupem healerů, kdy opravdu to nebylo, abych to řekl tak nějak slušně, nebylo to úplně ideální, <laughs> ale... Uh, já jsem si potom právě uh, rozjel třeba i prýsta, který jsem třeba, jsem si prostě na rovnou boostu na 58, protože to jsem si řekl, že nebudu expit jako skrz ten, skrz ten starý svět a rovnou jsem si řekl, že, budu, že ho budu expit skrz dungeony, protože že jo, za to healera je to jednoduchý, docela si najít vždycky nějaký dungeon, i když na tom golemagu to už potom takový nebylo, ale za to prísta mě, co mi přišlo jako takový největší překvapení zrovna z těch všech postav, tak zrovna za to prísta mě to hilování hrozně bavilo. Že já jsem si jako ani tak nějak neřekl, že by mě zrovna priest mohl nějak bavit, ale bylo to úžasný najednou. Zase asi oproti tomu, oproti tomu Paladinovi mi to možná tak přišlo, ale potom se spíš jako, když už, když už jsem někde hiloval, tak to byl právě holly prísta. No. Takže... A se šamanem, když si tě na to zeptám, se šamanem hráš, co? Ale. Ale, a. Nebo spíš teda jsem jenom chodící Bloodlust a chodící totem, ale... <laughs> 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 ale ne, jako zase, Elešamana zase Ele Shaman, Ele jsem zrovna Dark jako úplně posledního, takže mm. tam jsem ho spíš nestíhal, no, spíš jako s, tím co s ním cokoliv dělat. No ale, okay. když tak na to navážu trošku, co přišla přišlo jako takový největší překvapení, jako co se týče TBCčka zase. Když už jako jsme bavili o zklamání, tak třeba... Jako co se týče nějakých překvapení, máte nějaký, něco, co vás vyloženě překvapilo na tom TBCčku? Ale hmm. já to vezmu hnedka, hnedka ze startu. Mě, mě třeba osobně to ani úplně extra nepřekvapilo, ale to je spíš takové jako hodně překvapení ze strany komunity. Já si pamatuju, jak prostě těch pár týdnů, co vedlo k TBC klasiku, jak si všichni už začali dělat ty grupy a prostě připravovali si, že budou 24/7 ranovat ty dungeony, aby to vyšlo co nejrychleji, tak lidi tam začali být docela jako naivní, že to budou mít velice rychle vyexpeno, ale naprosto upřímně těch 10 levelů jako trvalo dlouho na BCčku tam jako ti nejrychlejší to měli, ti nejrychlejší to měli jako v tom konstantním grindu za, já nevím, roháši ty to vyšlíp, ale třeba nějakých 30 něco hodin, na to, se stejný, že jo, Jasně, ale když se bavíme o konstantní hraní, tak na to nemá každý, ono fakt hodně lidí to takhle jako zaskočilo. Já jsem si to prostě jako užíval ten start, takže pro mě asi to nebylo nějak překvapivé, ale pamatuju si, kolik lidí chodilo i do chatu a prostě nadávali, ty to trvá, prostě to je strašně dlouho. A já jsem jako, come užívej si to, pohoda, ne? Souhlasím s tím, jako s tím, co jsi říkal, Víceméně jako ten leveling trvá, ale na rozdíl od vanily levelingu, ten TBC leveling je takový jako mnohem příjemnější. Ty questy tě vedou skrz ty zóny, vedou tě, ty questlinky tě posílají z místa na místo a vždycky máš prostě ten jeden quest hub, mm -hmm. kterým děláš prostě okolo, kterého děláš ty questy. Jo, ten design se tam hrozně změnil a pokračuju s ním dodnes, že jo, akorát v menším měřítku. A ten, ten, jako design toho levelingu, ten leveling udělal příjemný. ale co se týče jakoby nějakého konstantního levelingu a grindu, tak kdyby si dělali jenom questy, tak to trvá třeba těch 5 hodin přes Danžiny nám to trvalo něco okolo těch 30 a pak jsme prostě my osobně grandili potom a dungeony na prequesty, pak jsme šli rovnou karaza, takže jsme to jako svoukli během 30 hodin všechno, ale jako by bylo to dlouhý, no, bylo to dlouhý a vodlek bude kratší teda, ale taky to bude prostě 24, 24, hodin minimum, si myslím, že to určitě někdo zvládne asi i rychleji, ale těch 24 hodin bude taky minimum pro ty největší hardcore lidi a pak už jenom díl. Že hmm. tam tady, možná ty lidi taky překvapí. Každopádně. No um, já bych ještě jenom na to navázal no. to atrovýho, Tím startem TBC, tam bylo moje osobní překvapení, že start TBC byl hrozně smut. To je pravda, no, to je já, pravda. Já si pamatuju prostě jenom jako velký lag na začátku, na začátku. A pak se mi to odlaglo a už to jelo. Mm -hmm. A pak už to prostě jelo úplně v pohodě, takže za mě dobrý v tomhle to bylo moje překvapení asi největší no jo, pod, po to bych se podepsal, no. ten launch se fakt povedl, tam, tam to prostě parádně rozmělnili ty, ty layery a jelo to prostě dobře. Ten, myslím, tát, že tam, tam experience ani... byl v pohodě mm. a nepadalo to. Tam mm. ani nebyl žádný kios, nebo něco takový, pokud se dobře vzpomínám. Nebyli, Vůbec mm -hmm. nic, Já si pamatuju na to, teda, jak jsme se všichni sešli před tím Dark Portalem, teď jsme, teď jsme zjistili, který layer je alianční, který je jak se to tak nějak ano. sešlo. <laughs> ne, ale... Jo, jo, to bylo dobrý jako co se týče toho launche, ještě tak krom toho, že jsem teda skončil kvůli tomu v nemocnici, tak ten, ten, ty prvních pár hodin taky bylo vtipný, že jsme se tam sešli taky právě jako grupa a teď jenom byla se jak postupně všichni odpadají, odpadají, odpadají. Teď najednou jsem zjistil, že jsem sám, jako, zjistil, jsem sám a teď za holinu samozřejmě nebudu prostě expi, to je, to je hrozný. Tak uh, jsem si tam, se, vás no, aspoň pro mě to expi počáteční bylo takový, že jsem pořád switchoval mezi retrenou a holinou, co jsem utrácel za respeci, protože samozřejmě tím, že ještě nebyl dual spec a nějaký podobné věci, tak uh, to bylo asi pro mě asi nejhorší na to expi, to paladina v tomhletom. Dokonce tam, myslím, jeden dungeon se ty tankoval nějak jako v nějakých retry talentech a to, to už asi nechci vždy nikdy v životě dělat. Ok. Retry tank musí být zajímavý, no. Nová meta. Mm, ale tak, <laughs> ale měl jsem na své full T3, jako, takže... <laughs> Nějak to tak prostě to šlo. To, tak to vydrží až do Karazanu, no. No, no, my, jako jo, já jsem dokonce prvního grula, který jsem dal, tak jsem dal dokonce na levelu 69, no, ještě v kompletní té trojce, a nemusel no, my jsem nic... My jsme měli, měli než... nějaké 67, 66 hmm. tam se sebou na grulovi, no, takže... Hmm. Takže ten, tak. Ten čel. Jinak, jste tak nějak toho, toho zhruba odehráli, máte nějaký, uh, nějaký přepočty, nebo něco takového, počítali jste ty hodiny? Hmm, no, hodiny jsem fakt jako nepočítal, ale mám vlastně tři T6 dírnutý kary na Aliance. A teďka od března vlastně jsem na Hordě, kde mám teda vlastně variora no, čtyři, pět, už sedmdesátek. A potom mám ještě rozexpiny další chary přes 60 plus, takže jako Počítat to fakt nechci, ale to fakt nechci. jako, <laughs> já jsem to zrovna nedávno počítal a jako bohužel, protože to po mně někdo na streamu chtěl, ale samozřejmě jsem to počítal jenom vlastně z playtimeu, což znamená vlastně od začátku klasiku. A od začátku hmm. klasiku mám nějakých tři a půl tisíce plus. Takže ne, nějak... solidní, teď už asi 3,6 no spíš, protože zase Mě skrypečně tak... hraju docela dost. Mně tak napadá, ono to můžeš teoreticky spočítat, jako nebude to úplně přesný, protože to bude i Shadowlands, že jo, ale hmm. můžeš to počítat z, z Twitch trackeru hmm. A přes hmm. vlastně streamovaný čas na vovku. Teoreticky, že jo, hrajeme asi každý off ale jako i tak by to šlo nějak napočítat Jako je dobrý, že jsem v tu dobu zrovna Shadowlands teď vůbec nehrál ten celý rok, takže nebo vůbec No <laughs> Nějaký mythic plus grindy Jo, uh, uh, to, uh, KSM dnes, no, KSM dnes, takzvaně. No. <laughs> Ale jinak, nevím, no, jinak poslední moje teda takhle, ten údaj je 3,6 K. Asi nelituhu toho nějak, já nevím. Děkuji, že já od to... začátku klasiku. Jo, od začátku klasiku, no. To mi přišlo docela hodně, jako jenom na té <laughs> <laughs> To je bylo docela dost, no. No, no, já ani, ani to... statistiku nemám určitě, ale, ale moc by to nebylo, jak říkám, já jsem končil na, na SSC a TK a potom potom jsem tak nějak osciloval retail klasik, že jsem třeba dělal jako po straně nějaké aktivity nebo něco takového, takže. Jako jinak, ani jako mi tolik nezabralo tolik času toho, to, to levlení, protože zhruba tak jako vím, že spousta lidí se ptá, že kolik jako času zabere jedna postava od jedničky do sedmdesátky, teď to bude jako samozřejmě míň vodost, protože, sa, protože tam máme ten 50% buff plus ještě se sniží od pripeče uh, počet, počet expu od 60 do 80. Tak uh, jako průměrně mi trvala jedna postava nějakých 8 dní jsem měl playtime vždycky na jednu sedmdesátku. Což, to je Hmm. To je nějakých, nevím kolik je to teď na hodiny, upřímně. O 8x24 neumím počítat, ale nějakých 190 hodin, 180 hodin, nějak to, tak to, podobně, podobně, no. to bude. No. No, no, no. Jako není to až to tak tolik, mi přijde na to, že jsem teď strávil jako 350 hodin na Final Fantasy, tak. <laughs> <laughs> nevím, nejako, <čatku> ne, <laughs> za osou, jako, ale za 8, takový 1,70 za 8 dní je podle mě dobrý, dost dobrý čas na TBC. Jo, tak tam taky, když to, je. když to jedeš jakoby vícero naraz a počítáš tam ty reset bonusy a všechno, ano, tak to prostě to jede, jede prostě takhle dobře. Jasně. A ještě nějakým tím zážitkům, máte ještě nějaký zážitky možná z toho celého TBCčka? Vyloženě hmm. jako... Obecně největší asi ten, ten lounge, tam hmm. uh, si mi dost teďka připomněl jako něco, na co jsem dlouho nespomínal, a sice ten lounge, jak jsme se sešli u toho Dark Portálu, jak tam že jo, stáli prostě hordáci na vrchu, bylo to celé prostě v tom kanionu, ten kanion byl prostě obestoupený že jo, hordou, všichni tam na těch mountech. To bylo takové epic a potom tam že jo, všichni věli, prostě bylo to, ten, ten, začátek byl fakt jako epický. No. A obecně ty, ty první raidy, to je vždycky takový jako fajn zážitek poprvé letě do toho nového raidu, nebo takové to, když ti spadne ten první jako bisový item na tu danou fázi. Asi takové jsou ty moje nejlepší vzpomínky, bych řekl z TBC. Jako u, na, u, mě to bylo třeba, já mám ještě jednu takovou věc možná, kdy my od Vanily prostě hrajeme stejno, ze stejnou partou lidí, prostě jsme šli si dáme ve Phoenixu, No to je nejdřív Sox in Sandals, potom ve Phoenixu, potom se Phoenix rozdělil na dvě gildy, a to na, na naší gildu Mount Hydra Skin, Skin Group, tedy ležaři. A <laughs> zhráli jsme spolu tak nějak právě od toho, od toho konce té vanily, takhle takový, no, ve 25 lidech, znamená ve 30 lidech. A zhruba někdy kolem SSCčka nebo TK -čka, se nám stalo to, že nám najednou zmizel Guildmaster prostě najednou se, najednou se vypnul a prostě nebyl. Nevíme prostě proč, nevíme jak, nevíme proč tam nebyl, ale uh, prostě zmizel a bylo to akorát po tom, co byla akorát založená guildbanka. Což znamená, my jsme akorát na SSCTK měli prostě guildbanku plnou věcí, kterou si dáme na progres a to, na, to, teď bylo, to teď bylo všechno zamknutý, protože samozřejmě přístup do toho měl právě ten ten guildmaster. Tady jsme tři měsíce hráli s improvizovanou guildbanku přes nějaký char, kdy jsme museli čekat, až právě ten guildmaster bude offline tři měsíce, nebo nějaký tam nějaký ten timer, aby jsme mohli, aby uh, abychom mohli uh, předat toho guildmastera někomu jinému, což nakonec byl teda Aradas. A ten progres nebyl úplně příjemný, no. Jako jedna věc, jedna věc jako třeba z guildbanku zmizet, že a druhá věc je jí tam mít a <laughs> ne, to prostě s ní nemoc nic dělat. To bylo takový no, hrozný. Jak to, jak, by, jak toho Guild Banku stačilo napsat, já bych vám to pomohl vyřešit, <laughs> jo, to je jasný. Tak to A potom, jo. Opravím, jak ne, jako... Nice memes, pánové. <laughs> No jako bylo to prostě, ten progresor na to SSD TK -čka, byl takový hrozně, hrozně takový zvláštní, no, ale rozhodně pro mě asi nejlepší zážitek byl pořád asi i tak uh, první kill, první kill toho uh, Keltase, protože ten fight se mi prostě líbí, celý ten hmm. Tempest jako takovej a má, hlavně, se mi potom, hlavně my jsme to dali teda před nerfem ještě a Potom jsme, to mě úplně nejvíc potěšilo, když jsme to dali na první půl před nerfem, to bylo asi úplně nejlepší kill, co jsme kdy dali a jsem za to hrozně rád ještě k těm překvapením jenom tam možná, mě už se to teda úplně nedotknulo, protože oni ty velké nerfy přistály fakt jako třeba pár týdnů potom, co já jsem tak nějak přestal raidovat, ale to si pamatuju, že mi lidi z guildy, se kterými jako ještě udržuju do teďka vztahy, My uh, mi říkali, že potom ty nerfy, co se dávaly vlastně na, na, Keltase a, a obecně na, na tam ten týr, že to bylo prostě až funny, jak to bylo jako jednoduché, takže já to nemůžu posoudit, protože jsem už nehrál, ale jak, jak to cítíte vy, za mě to bylo velké překvapení, že to až tak jako úplně ale... pomášli, že to bylo easy. Ty nerfy jsou prostě originál, že jo nervy takhle byly udělaný i tenkrát a tam je jako asi největší prostě šok pro tebe, jako hráče vždycky, když to progresuješ kdy v tom těžkým stavu. Jo? Když prostě je když to těžký. A ty máš nachystaný všechny ty timery, vlastně, víš, kdy odpálit, jaký cooldowny a podobně. A pak najednou přijde ten nerv, všechno umře hrozně rychle. A ty hmm. cooldowny ti nevychází. Taky to prostě přijde zvláštní. Jo? Tam je to prostě zvláštní pocit. A potom se nedokážu teda představit jako ještě tomu člověka, který a, to progresuje pre -nerf a nerfnou to během progresu a ty to zabiješ, jako progress skill zabiješ v nerfu. Tam musí být jakoby hrozný sklabání pro toho člověka, mm. no. Ale jo, ty nerfy byly teda šílený a z těch raidů se stal... Jako ty raidy byly zábavný chodit, když byly pre nerf, protože jsi musel něco dělat v tom raidu. A jak milé nerfnuli, tak to bylo hrozný pain to chodit, bylo to nezábavný extrémně. No. Jako mě spíš docela potom překvapilo v tomhle, no překvapilo, spíš tam bylo docela jako nekonzistentní v tomhle, že oni se oni udělali tu prenerf verzi a poster verzi pro Tempest Keep a SSCčko. A potom najednou na Black Temple to najednou nebylo. Najednou si prostě řekli, no... Že už no, to vydali v nerfu, že? No, že, tam, no v nerfu, spíš ní, takový... Nikdy nerf nebyl. Velký. Nebo, nebo jako, jako prostě už, že, že, tam neudělali nějakou jakoby těžší iteraci toho, toho raidu, nebo jak to říct. Tam hmm. to jediný to prostě... jako dohledatelný nerf, který já se to hledal tenkrát i na streamu, jediný dohledatelný, co bylo, a byla vyloženě jenom matka, že se nerfoval prostě hmm. shadow damage a ty buffy a debuffy, které ona dávala, tam, tam byly jako nerfy velký u toho. A to je asi jako reálně jediný jako pořádný nerv, to tam byl. Jo, zbytek prostě by ti neovlivnil skoro nic. Mm. Jo, minimální věci, no. no. a z toho, jsem slyšel, tak to BT a, a, ten, ten uh, potom jako tady ten týr byl takový jako prý docela jako mech. Díky tady tomu Sklamání. To kon... jako... Jako zklamání, mě to třeba docela pořád bavilo, protože potom spíš jedeš na rychlost a pořád se snažíš pořádně, pořád, se to snažíš zlepšit z hlediska té rychlosti a abys prostě na to ztratil co nejméně času, no. Jako, mm -hmm. okay. To mi přijde jako, to mi přišlo potom zajímavý takový challenge, ale to potom ještě, jak už jsem měl víc altů, tak třeba jsem to procházel i s různýma, s těma různýma altama v různých, různých specializacích a vždycky se něco, vždycky se prostě něco našlo, co jsem mohl vzít třeba i jinýho, když se to třeba hodilo do setupu a to mi třeba bavilo na celém TBCčku úplně nejvíc, že to TBCčko celkově je víc o tom setupu raidu, než o individuální skillu toho hráče, že spíše to bring the class, the class not the player a že třeba jste potřebovali pět šamanů, že jo, aby to šlo úplně jako v pohodě, nebo nepotřebovali jste přímo pět šamanů, ale kvůli Bloodlustu by to bylo dobrý a, a potom, že jo, různý právě buffy podle party a tak, prostě se mi to líbilo, to líbí se mi ten systém v tom letom a je to takový hrozně fajn, proto se mě třeba i bavilo dělat ty alty, protože vždycky to za, to, za, za každého toho alta to bylo vždycky něco trošku jiného. Mm tohle to je právě pro mě třeba jedna z věcí, kterou, která mě právě že mrzela na klasiku, nebo na vanilla, že um, jsem neměl prostě tolik autů a nemohl se si odchodit třeba ten Nax tolika auty, kolika bych chtěl, protože jsem ho šel jenom s Variorem a Paladinem. A teďka na TBC už jsem si udělal právě víc autů, A furt prostě si říkám, nehrál jsem to dost, neodehrál jsem si, jako teď jsem si vyexpil na konci TBC Hantra a říkal jsem si, ten Hunter je fan, proč jsem ho neměl dřív. Jo, a to je třeba jeden z mých jako cílů do vodlku, no, mít toho co nejvíc a hrát co nejvíc. To je třeba jako Hunter byl třeba můj první alt a toho jsem nějak úplně potom vypustil, nevím vůbec proč, ale nevím, nějak mě zrovna, zrovna, ten Hunter mě třeba zrovna nebavil, ale je to takový... Zajímavé. A takže to máte, to je jako, je asi pro každý úplně jiný, jako, jako má, jako Jasně, mater, no, a tak podobně. Já třeba, jaká je třeba vaše nejbližnější klasa na TVCčku? Marion. Já, měl, já jsem z toho cementa užíval, takže a pak jsem nic jiného na TBCčku nehrál. No ne, vlastně hrál jsem, hrál jsem druida nějakou chvíli ještě. Ten druid to taky mohl být fan, no, ale, ale, cement prostě, hrát s menšamanem. Mě třeba bavil docela ten Elemental, protože ten Elemental je hrozně zábavný v tom, nebo pořád jako se mačka jedno tlačítko v podstatě, že jo, poklaj se to tam a tak podobně, ale ten Elemental, jak se tam prostě duplikují ty spely a všechno, to, to mě to vypadá tak hrozně dobře, jako když to, no, tam, to když všechno podaří. To, to, je podaří. satisfying, no, na <laughs> by to určitě, to jo, že se ti dávají ty multicasty, to jo. A... To je hlavně super, jak to potom v těch pozdějších iteracích jako hry převedli, že, jo, že, že, na to víc stavili tady na to multicastu, že to stalo jako takovou ústřední mechanikou toho, toho elementála. A, ano, pamatuju si Shadow z Betu, kde a, byl přes nějaký ten uh, Covenant. Jo, přes uh, Maldraxu, šok, No, přes Maldraxus Covenant, ano, a no, ano, ano, A potom se ti duplikoval vlastně lava bursty, ale lidi z toho vyložení udělali kulomet. Jo, <laughs> to bylo jo. Bylo krásný, no. Jo, jo. No a taky, taky jako musím souhlasit s tím Variorem, že Varior je zábavný, ale musí mít gear. Ne, ne, vario je zábavný, tečka. Jo, takhle. <laughs> mě, mě, to je rozhodně jako ze zelenou zbraní mě to rozhodně nebavilo, ale potom, jak jsem tam viděl, jak jsem tam viděl ty ty, ty, ty vlastně obrovský čísla, obrovský kryty a všechno, ještě jsem hrál Armse, že jo, takže... Teď se že hraješ, že ta urana, jsi obrovský, jako celý. To, no, to já jsem humán, já mám jako nejvíc altů humánů, protože kvůli reputation to tý, uh, no, prostě. Raciál. Ano, tak přesně to že i pvpčko, že jo, potom na Everymana. Honza je PvP. Ta, počkej, teď už to není Everyman, teď už to je Will to Survive, to, to tady tě musím opravit jako docela nutně. Děkuji za opravu. Tady spel už neexistuje, protože neexistuje, je to důležité vyřešit. Už neexistuje. Ale já bych se asi posunul dál a já, to ohledně to k serverům. Servery jsou docela, co se týče TBC klasiku, tak jsou docela zajímavý. Aspoň teď v tuto, tu chvíli, Tedy první, co vlastně řeknu, je to, kde hrát, kdy spousta lidí se samozřejmě ptá jako první otázka, na kterém serveru se hraje a zrovna na, na TVC klasiku a teď na Votle klasiku to bude hodně důležitý. A za alianci Parvut Village, teoreticky ještě Farmov, ale to už si moc asi nepomůžete. Případně, případně za hordu je to Golemak pořád. Pořád jako většina, ty komunity, minimálně ty je pořád na Golemagu a Golemag je v tuto chvíli druhý největší hordňácký server, pokud si, pokud so máme teda aktuální data. Já myslím, že za pár dní budou nový data k těm serverům, mm. ale je to tak, no. Golemag je pořád, jakoby, co se týče hordy, CZSK, tak je to ta jediná volba, protože samozřejmě hrajou nějací Češi i na jiných serverech, ale je to prostě po pár lidech vloženě. Mhm. Mm a takhle. Co říkáte na to obecně, že ty servery jsou jednofrakční, protože se vlastně stalo postupně to, že máme tady právě servery, který jsou z 99% aliance nebo z 99% Horda? Mhm. Mm no. Asi takhle, jakoby. Ptá se mě na to dost často hodně lidí. A většinou ty otázky jsou kvůli tomu, že je zajímá jak funguje PvP, když je na tom serveru 99% jedné frakce a většinou vlastně vyplivne, že ten člověk, co se ptá, a nikdy nehrál retail a vlastně neví, jak funguje PvP na klasiku, kde máš vlastně cross faction PvP a cross realm, že už můžeš hrát BGčka i proti vlastní frakci a BGčka i arény hraješ proti všem serverům, nejenom proti svýmu. Takže tam vždycky dojde k tomu, zmatení toho člověka, že prostě on vlastně jenom to, té ta tam je tam ta, nevědomost toho člověka, že on neví, že může hrát proti všem, že není jenom na svém serveru. Takže proto se ty lidi většinou ptají a můj názor na to je takový, že vlastně je to úplně fuk. Ty lidi se tak rozhodli vlastně sami. Jo, tady nejde o, nějaký, o nějakou práci Blizzardu, že by systémově prostě vyhnali a jednu frakci z toho serveru nebo něco takového. Tady vyložitě ty lidi se sami rozhodli, že my nechceme World PRP. nás to otravuje, my si chceme prostě hrát v klidu a neřešit. Prostě hrát. A já s tím souhlasím, jako prostě jako někdo, kdo dělá dailyčka, kdo farmí v tom WORdu a tak uh, dále, a taky kdo byl reskillovaný, ať už jakoby na Alianci nebo na Hordě, tak se vždycky někdo našel, kdo by šel reskillovat, tak uh, můžu říct, že prostě hrát bez tu druhý frakce je příjemnější, není to prostě, nic ti neotravuje bylo, že nic tě neotravuje v tom světě, když hráš. Ty lidi se tak rozhodli. Jediný World PvP, který já prostě uznávám, byl na vanile a pak už to umřelo, jak no, stala World PvP fáze. No. Do jisté míry určitě souhlasím s rováčem. E, jde, jde, o to, že prostě ty BGčka, že jo, tohle to prostě je to, je to cross realmové, je to i cross faction, což je poměrně jako docela nová změna, že vlastně Horda třeba může hrát proti sobě v rámci jednoho BGčka, nebo to stejné, že pro Alianci z tohohle hlediska je to prostě v pohodě, ale spíš mm, tak trošku mě to mrzí kvůli, kvůli nějaké té serverové identitě. To je asi to největší, jako co, co na tom za mě tratí to Vovko. Jako odpadá tam ten handicap toho, že tam máš tu protiší stranu, která, a na tomhle se my všichni tři jako zhodneme, každý z nás dostal nějaké ty reskily nebo velké reskily, že jo. Já jsem třeba kvůli tomu i přestal levelovat Season of Mastery, protože v jednu dobu to pro mě se stalo jako nehratelným, takže ano, je tam ten aspekt toho, že ten ta přítomnost té protější frakce na PvP realmu tvoří velký handicap, který prostě jako zpomaluje celou řadu procesů, ať už je to nějaké farmení nebo levelování jako takové, ale na jednu stranu je to prostě asi za mě i škoda, když člověk si vybere PvP realm a potom vlastně když prochází tím světem, tak je to jako smyslu vlastně docela mrtvé. Já jsem teďka expil vardloka jsem si vytvořil ještě na te ke konci teďka TBC klasiku a expil jsem ho, expil vlastně ještě teďka na, samozřejmě na, na Pripači. A vlastně první úplně PvP interakce, co jsem měl, byla až někde na levelu 46 v Dustvalu, jo, to byl nějaký random alik, co tam, co tam pobíhal. Ale to je fakt jako <laughs> lidí, to je prostaná, <laughs> Jako ze všech míst v máš, jako taky mě to překvapilo, no. Ale jako jo, má, má, to prostě obě strany mince, přesně jak říkal Roháč, je to prostě lidský faktor, ty servery vymřely jako, nechci říct, jako, vymřely ve smyslu lidem, že lidi se rozhodli, že jo, emigrovat pryč, takže z, toho, z této podstaty si za to můžou lidi, ano, ale na jednu stranu prostě část mě si pořád myslí, že to je jako ty, trošku škoda to je, no, na jednu stranu. Jako, pohlasím, tam je, nebo bylo dřív, dřív prostě bylo příjemný i pro mě, jako když jsem hrál 10 let dozadu, potkat prostě o tu opačnou frakci v tom světě, dát si s ním nějaký ten duel a říct si, sakra, dostal mě a příštího dostanu já. A jako hrát s tím rizikem, že kdekoliv za rohem může být někdo další. Jasně, bylo to fajn, Ale dneska, jak už psal někdo tady u Honza je v chatu, dneska lidi minmaxují každý aspekt té hry a snaží se prostě hrát co nejmenším časovým rozmezí. Nechtějí ztrácet ten čas. Tě svým způsobem, kdo dneska hraje v Vovko, lidi okolo 30 let, jo. Ve většině 25 až 30. ty lidi nechci, nechtějí prostě ztrácet čas tím, že je bude někdo reskillovat. Že je prostě někdo bude otravovat někde. A tak dále. chtějí prostě si udělat svý dejlíčka, vyjexpici, no a jít dál, že jo. Já myslím, že to je jeden z těch jako hlavních faktorů. Prostě lidi chtějí hrát a nebýt otravování. Jako... Jo, urč, určitě jak říkáš, že je to je na z těch myšlenek. Jako reálně, kdyby lidi chtěli tolik to World PvP, World PvP tak by to prostě vypadalo jinak, že jo? To je prostě no. pravda, přesto nejde vlak. Ne, jako spíš potom, když se trošku setkáte asi u vás na streamech s takovými těma názorami, že no, ale já mám přece rád World PvPčko, bez World PvPčko je ta hra úplně mrtvá. No a potom se dozvíte, že ten člověk, kdo, kdo vám to říká, tak většinou hraje na té dominantní frakci a, a šikanuje to jedno alíka, který tam zrovna třeba zbyl, nebo jedno prostě to ano. tý, tý opačné frakce. takže ano, a případně to, jako ještě to zrakla, ve více do lidech. to řekl jako vyložně dobře, šikanuje. Prostě hmm. za mě, kromě. I, i, jako World PvP navalila, byla prostě jako šikana low levelu, reálně, my se prostě jako vraždili každýho, kdo se šel podívat jenom do Black Blackrock Depths, bylo mi jedno, jestli to level 48 nebo level 56, bylo mi to jedno, prostě bylo to honor v tu chvíli pro mě, ale tam nebyla jiná možnost, celý svět byl jeden battleground, takže tam to prostě k tomu patřilo, ale dnes je to vyloženě World PvP, jenom prostě šikanování slabších hráčů ve světě, protože Nikdo ve World PvP si nikdy nevybere fight, kde by mohl prohrát. Protože proč bys to dělal? Proč bys si vybíral vyloženě jako nepřítele, který by tě náhodou mohl porazit? To by si šel sám proti sobě. Takže samozřejmě vybereš někoho, kdo má slabší gír, menší level, méně HP, nemá cooldowny. Není to nikdy férová pozice pro toho napadaného. Takže jednoduše v PvP prostě vymřel i z tohohle důvodu. Jo, navíc máš tam, že jo, nové, nové, ty uh, instancované zážitosti, že jo, jako přidání aren na TBC, máš tam ty ano, programy, které ano. prostě jsou smysluplnějším, efektivnějším stylem, jak, jak prostě uh, i se to PVP učit naprosto upřímně, že už jenom z této podstaty je to, je to prostě kontrolované prostředí, naprosto upřímně to, to World PvP mělo i tak jako docela na jednu stranu negativní aspekt toho, toho nekontrolovaného prostředí, že, jo, že prostě ideálně, nebo reálně, když si potkal Rogunu ve World PvP, když v roku nebyly prostě králové PvP, a byl si třeba kloťák, ještě nedej bože, tak prostě většinou jako nazdar, pokud se na to nebyl ready. Což většinou si nemohl být. Sorry, že se smějím, já jenom tady komentář. Já tak... Vůbec, že... A mimochodem já to, já to určitě nebyl, protože já, já bych dal Bubble a, Hardstone, Hearthstone. Logicky. Ano, to, to bylo, to bylo jedenkrát, co jsem Honza potkal ve World PvP, dal Bubble. No tak celkově, jako co se týče tý, ono, ve finále potom lidi chtějí, když už hrajou teda, když ne, je nezajímá PvP, že jo, tak co se dá dělat jinýho jako v tom ovku. no PvEčko. A v PvEčku chceš hrát, chceš jenom mít co nejvíc lidí, se kterými můžeš hrát to PvEčko, že jo, tak logicky hmm. můžeš budeš pořád ještě tvořit tu, nebo chceš, aby ta tvoje frakce byla větší a větší a když ta tvoje když ta tvoje frakce je menší a menší, no tak jdeš pryč, no. A tohle se přesně dělo právě na Golemagu, kdy Golemak byl nějak na začátku TBC, nějak 60 na 40 nebo nějak tak, tedy 60 do 40 aliance. 45, 45. No, dokonce. A potom nějak kolem ledna se najednou začalo ve velkým lívovat Golemak z Lanězdejské aliance, protože se objevil Farmov, který byl obrovský server, hlavně pro alianci. No, a teď takový ty nejlepší gildy na Golemagu sál za aliance, jako třeba Gusy, nebo Edge nebo nějaký podobné ty ty gilly. Tak najednou najednou chtěli progresovat víc a chtěli mít větší půl hráčů no tak odešli. A ve chvíli, kdy odešli, tak najednou odešlo víc lidí. Když odešlo víc lidí, tak ještě odešlo víc lidí. A takhle no vlastně, se, se to efektu. točilo. No, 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 no. Tak se to točilo, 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 no a já ti do toho skočím, Tam je jakoby ještě k tomu předehrá. A um... Guzi, guzi, samozřejmě, Iron Age, chtěli mít samozřejmě co největší půl lidí, co říkal správně, ale tam byl problém jeden. A ten, že na golemák nechodili alíci noví. Ono by to jakoby mohlo být, jenomže na golemák chodili pořád hordáce, noví hordáce, spousta nových A ten, ten imbalance se tam samozřejmě zvětšoval, tam byla pořád větší ta mezera mezi alianci a Hordou. A na Alianci nechodil nikdo. Takže Guzi neměli z čeho nabírat, ne, že neměli z čeho nabírat a postupně prostě to došlo do toho stavu, jak už si popisoval, no. Takže to byla taková jako předehra k tomu ještě. No a potom, potom vlastně, se to postupně jak se to zhoršovalo, zhoršovalo, tak samozřejmě nakonec, tak nějak teď kolem, těch prázdnin už to bylo zhruba tak asi 10, 10 alíků na, deva, na 90 hordáků, fakt jako, hrozně se to zhoršilo. Ještě tak nějak tady byla, No, prostě by se pořád všichni asi čekali, jestli se náhodou něco nebude dít, a ono se to najednou stalo. Kdy najednou, z ničeho nic, se objevil, objevil na Golemagu free transfer. A objevil se na Golemagu free transfer na server Razer Gore. A z toho Razer Gore byl potom další free transfer kamkoliv jinam, protože to byl jakoby umírající server, který oni chtěli smazat. Takže. Je teď otázka, jako jestli to teda bylo účelný nebo ne, aby se nějak jako lidi rozhodli, kde chtějí hrát. Já si trošku myslím, že to asi jako od nich účelný bylo, že to tam jako dali, aby, aby, to nepřestalo spíš hrát jako více lidí. A tedy aliance díky tomuhle, většina aliance z toho Golemaku přišla právě během toho týdne na, na Parvut no, Kdy tam opravdu Opravdu, já jsem třeba byl rád, že jsem si všech, že jsem byl normálně z transfer stojí nějaký 25 eček na postavu a já jsem hrozně rád, že jsem takhle ušetřil nějakých 5,5 tisíc a všechny své postavy. <laughs> takže, takže tak no, ale do toho ten týden nevyužil, což bylo nějak měsíc zpátky, akorát se to dělo, tak bohužel, teď jsou dokonce i trans, transfery zavřený, takže asi jediný, jediná možnost teď, pokud se chcete přilásit na nějaký ten jiný frakční server, tak prostě začít postavu a to vyx5, no. Protože tam jedna jediná věc, která je k ten free transferu. já si myslím, že to bylo úmyslné od Blizzardu a udělat to prostě, udělat to za mě jako tak na tajněčku, aby proti tomu nemohl nikdo nic říct. Protože víš, představ si, že Blizzard vlastně otevře takhle transfery a zdarma pro někoho. A co se stane? První věc je, že ti začnou nadávat lidi, kteří si ten transfer zaplatili týden předtím, anebo měsíc předtím vždycky se nadal někdo, kdo by to jako extrémně kritizoval. No a já si že myslím, že z toho důvodu, oni to prostě měli takhle jako na tajňačku a všichni si jenom free přetransferovali podle sebe, jak chtěli, protože to bylo vyloženě všechny servery to měli. To nebylo jenom, že na golem se to zničilo, něco by bylo. To měli všechny servery. Takže já myslím, že tohoto tam prostě udělají úmyslně, jenom aby se lidi přesunuli podle toho, jak chtějí. Konspirační teorie. Jako jo, hlavně se to začalo přesovat opravdu ode když kdy se vytvořilo opravdu takový čtyři hlavní servery, vlastně dva za Alianci, dva za Hordu, nebo mm. možná, možná, tři, teď si nejsem jistý, kolik, jsou na tom ještě další, ale že jo, máš prostě za Hordu Gehenas, který je absolutně hordácký největší, potom je druh, druhý hordácký největší Golemak, a za Alianci je to první největší za Alianci Farmov a druhý největší Parvut Village, no. takže to je ty čtyři servery, potom je tam ještě za Alianci Earthshaker, nevím teď upřímně, co je tam za hordu ještě, jestli je tam nějaký ještě další server. Nejsem si teď úplně jistý, ale ty, ty servery tam jsou opravdu jako takový jednofrakční. Paradoxně, pokud byste chtěli nějaký vybalancovaný server, tak koukal jsem, že tam je jako dát nějaký PVE francouzský, takže jestli chcete hrát s francouzema, tak hodně štěstí. Jako nejlepší podle mě byla ta situace, kdy vy jste všichni měli vlastně na pár vůd. Pár se insta přesunula veškerá horda Je. na vole no? A potom ještě teda další vtipná situace nastala, když vlastně přišel ten merch serveru a oni řekli, že OK, všechny ty lidi, kteří ještě hráli na těch mini serverech, dáme na Mograin. Nyní, že ten stejný týden celý Mograin odešel na Golemák a na ten Mongrenu byl vůbec nikdo, to bylo jako docela smutný pro ty lidi. No a ještě, ještě vlastně tam, ještě, ještě nějak dva týdny předtím se ještě nastala ta situace tam Farmovu, kdy Farmov byl post, takový poslední vybalancovaný server, kdy to, to nějak bylo nějak taky uh, 60 na 40 zhruba a bylo tam fakt jako hrozně, hrozně moc lidí, že už se tam dokonce i zakázali placený transfery a najednou, když se ten, v book nebo Expo nebo nevím, jak to mám nazvat, s těmhlemi, ale free transfer nastal, jako jen na, jenom na farmovu, tak najednou během jedné noci odešla veškerá horda. Asi tak 8000 tisíc hordáků, nebo kolik, hrozně moc, prostě v tisícovkách, odešli buď na Golemak nebo Gehenas. No a potom jsme už jenom čekali na tom Golemaku, kdy to, jestli táhodou to, a to někdy nebude, aby jsme mohli jít taky někdy pryč. Takže, jak říkám, teď v tuto chvíli je to tady tak, že opravdu jsou jednofrakční servery, za, a za Československou alianci je to Parvut Village a za hordia, hordák je to Golemak. Máte ještě něco k tomu, co byste ještě tomu řekli? Nebo takhle, spíš se ještě zeptám. Mě by tohle to nějak blizá řešit ty jednofrakční servery, nebo myslíte, že je to tak nějak prostě vyřešený a je to, je to hotový? Můžeme Já myslím, trošku... By... no, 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 no okay. Já no. si myslím, že by to neměli řešit, protože to není jak vyřešit. A um, kdyby Jakým, jakýmkoliv způsobem by oni do toho zasáhli, tak nastane ta stejná situace, která už tady byla. Udělá se úplně to samé. Jo, Farmo byl um, dřív, rok dozadu byl Farmo jeden z nejvybalancovanějších serverů. Jenže, ve chvíli, kdy se jenom ta vlastně, ten balans toho serveru naklonil na jednu stranu víc, tak to vedlo i hned, jakoby, k odlivu všech hordákům nebo alíků vždycky, na každém sedu. Takže i kdyby se Blizzard to snažil vybalancovat, tak si to nepovede, protože prostě ty lidi by eventuálně zase jednou lívnuli. Takže si myslím, že by to řešit neměli. No. Nemají jak... My jsme se k tomu asi trošku roháči vyjádřili, asi, se, že prostě jako je, je, to tak nějak jako v rukách hráčů tady to, co se stalo na jednu stranu a zároveň souhlasím s tebou v tom, že jako není moc způsobů, jak to řešit, anebo minimálně mě nenapadá žádný, který by byl nějak jako Nějak extra elegantní, že jo? protože kdyby třeba začaly fúzovat servery, e, nějaké velké, že jo, kde je velký disbalanc, tak prostě vedlo by to k tomu, co říká Rohář, že zase prostě by potenciálně došlo k nějakým velkým disbalancům, jak by si to víc a víc lidí začalo uvědomovat. A obecně, že jo, ty server půly se díky tomu, díky nějakým fúzím nenavýší, takže prostě pak by díky tomu e, zešly fronty na těch serverech a to by prostě v tom byla další jako nespokojenost ze strany hráčů. Takže reálně, ať udělají cokoliv, tak vždycky bude někdo, kdo se brzdí u jako nesetká s úspěchem. Není moc jako elegantní způsob, jak to vyřešit tohle, bohužel. Jako spousta lidí tady uh, říká, že, nebo aspoň na streamech, že proč to prostě nespojí. Jako ono, co aspoň víme teda, tak a co oni sami Blizzardi říkali kolem tohohle, tak uh, oni na to nemají serverovou infrastrukturu přizpůsobenou tomu, aby to mohli jednoduše mergenout, takže to už asi není tak nějak úplně řešitelný, bohužel. Kdy opravdu prostě tam trošku v tomhle tom Blizzard zůstává, jak je, to, jak je ta hra celkově z roku 2004, tak to nemají prostě na to připravení, nebo samozřejmě jako úplně nepočítáte, že někdo, že někdo bude hrát vaši, vaši hru 17 let jako dopředu a ještě ke všemu, že nastane takový problém, že najednou, že by lidi najednou nechtěli hrát jako na vybalancovaných serverech, takže nebo že ty servery se teda vůbec jako nějak rozhodí takhle až extrémně. Takže tam opravdu asi není nějaká, ani z jejich hlediska není, není ně, ně, nějaká možnost tak toto vyřešit asi jediná možnost byla dát tam takhle na tajněčku ty free servery a, nah, free teda free servery uh, free, uh, free transfery a a doufám, že si lidi nějak poradí sami no yes, jakože co jsem ještě slychával, slychával dost často bylo aby vlastně spojili servy tak, jak je to na je že budeš prostě mít um, Connected group drony. servery, že jo mm. prostě jak máš vlastně Google, Mark, Burning Blade tak uh, Dragolebalaburdingblade, <laughs> Blade. tak jak to máš stejně spojený, že jo, tak mohli spojit takhle více do serveru, ale já si, že ani to by jako neprošlo dlouhodobě Jako mohlo by se to stejně ve finále rozhodilo. že jo, protože vždycky, když máš nějaký jakoby trošku aspoň vybalancovaný věci, tak stejně se to prostě rozhodí. taky tak se rozhodí ne, ne, na jednu stranu podle toho, kdo víc koho šikanuje, jako nebo kam ty nebo kde je zrovna ten influx těch lidí a to už je taková loterie to už nedokážu bezardně nějak jak, jak, se lidi zachovají, bohužel. Jako, jak, jak, jak jsme už tady řekli, lidi si to doslova rozhodli sami a takový ty lidi, kteří vždycky řvou po tom, že to má vybalancnutý a že to není, jak to má být, tak jako, to je jeden, to je minorita. To je prostě jeden člověk ze stát, co to bude říkat na ten názor, jako, každý má svůj názor a tak dále, ale většina prostě rozhodla, jak to bude. A jako, nic neuděláš doslova. S tím Blizzard by ani neměl se snažit něco dělat měli by se fokusovat na jiné věci, že jako oni to nikdy neuměli balancovat, co si budeme povídat, jako ono se tohleto, to co se děje teď tady na vlastně na tom klasiku, tak to se dělo na retailu vždycky, akorát, že na retailu to byl mnohem pomalejší proces, než na to lidi přišli, že se jim vlastně hraje dobře v jedné frakci a na tom klasiku tím, že už ty lidi ty zkušenosti mají, vědí, jak to funguje ta hra, tak se to prostě no, tohleto stalo mnohem rychleji právě na tom retailu, jako jsem říkal, kdy, i když tam už to, tam to mělo docela takový podtext ještě v tom, že se to stalo skrz všechny, skrz celo, jako všechny servery, že najednou všichni hráli na hordě, protože na hordě byla největší komunita, že jo. A tohle se tady stalo v rámci serverů mnohem rychleji. O ničem hmm, to není, prostě vždycky to tak jako bude. Tady jako určitě hraje i roli to, že ty lidi už znají dopředu tu hru a vědí, kde budou chtít hrát, že jo. Jo, ty víš, že tvoje raciálky budou v určitý moment dobrý a v ten moment ty budeš hrát. Jo, a prostě na retailu lidi od Votloku, kdy prostě bylo možné faction change, lidi switchovali frakci a rasy podle toho, jak se jim to hodilo do raciálek. A eventuálně se ten retail dostal do bodu, kdy většina lidí hrála na PvE hordu, protože po horda měla lepší raciálky. A to už potom vytvářelo ten sociální problém, kdy prostě lidi se obecně rozhodli hrát hordu, protože tam je lepší budoucnost. Tam je, tam je, víc možností, tam máš kam pokračovat a kde hrát a jak hrát. To stejný je vlastně na klasiku, jenom mnohem rychleji, jak jsi říkal. Obecně stejně je to takový jako, byl by to zbytečně vynaložený asi čas, když to tak řeknu, protože reálně je prostě balans zejména v dnešní době, že, kdy jak Roháč říká, lidi tu hru mají do maxovanou, do prostě na roky dopředu a kdy každý hledá prostě to, co možná tu nejjednodušší cestu, že, cestu co nejmenšího odporu, tak v tom případě se jakýkoliv jako perfektní balans stává jako úplnou utopí, takže je to prostě takhle, no. Tady tak nějak asi už nemám upřímně něco doplnit, možná mě ještě vymyslím něco na jazyku, ale... Teď už úplně nevím co, takže bych se asi přesunul možná dál. A to ještě co tady ještě... Ještě fresh, fresh jsme nezmínili. Jasný, jasný, to se ještě akorát teď tím přesunout, kdy... Co říkáte celkově na fresh servery? Jestli myslíte, že je to nějaký řešení, jestli tam třeba... Jestli to třeba může to nějak vyřešit, že se tam... Že tam najednou bude ta komunita vybalancovaná. Co myslíte, co říkáte, co říkáte fresh servery? Protože... Okay. Mm ten, koncept je fajn, mně se to líbí a věřím, že jako spoustu lidí to ocení, zejména třeba lidi, co nezačínali na klasiku, ať si prostě jako můžou zažít to, jak, jaké to je, když ty servy začínají od nuly, že ekonomika prostě neexistující ze začátku a nikdo si tam nepřevede nic, že jo, z postav, ale tenhle koncept je, je fajn, jo, to zní strašně super, ale prostě stejně ve výsledku to asi dospěje k tomu, že se to jako samo vyvrbí a zase tam prostě vznikne ten disbalans a tak podobně. Um, každopádně já jsem se doslechl takovou jako jednu věc, co je asi za mě jako největším um, nevýhodou těch fresh serverů a teďka mě případně opravte, pokud to bude nějaká jako špatná informace, ale z toho, co vím, tak stejně i na těch fresh serverech teďka v tuto chvíli máte propojené uh, třeba battlegroundy s těma již existujícíma serverama. Ano. Což za mě, jako minimálně ze začátku, to tak podle mě nemělo být. Oni stejně říkají, že minimálně 90 dnů od vydání těch fresh serverů zachovají non-transfery, ale reálně nevyjádřují se k nějakému konkrétnímu číslu. Oni říkají, že minimálně garantují, že 90 dnů se nebude moc transferovat, ale to je spíš jenom takové jako své volné číslo. Může to být prostě klidně rok, co to bude non-transferable a tak podobně. Ano. Ale z této podstaty za mě to je největší blbost, že prostě vy tam máte fresh hráče, kteří prostě teďka ty BGčka ve kterých se musí prostě pracovat, Má co hrát za ty postavy prostě dva roky. To je tohle šlo vyřešit líp za mě. Co si o tom Ale já být? si myslím, že to je asi jedno, protože vždycky budeš mít v Battlegroundech někoho, kdo zrovna začal. Vždycky tam bude v tom BG -čku někdo. Třeba teď nehrad. jako DK že jo, hromada DKček. A hlavně <laughs> právě tím, jak je pripeč, všichni XP DKčka, spousta lidí boostnula nových chary, spousta lidí se vrátila k té hře a podobně. A ne, nejsou na fresh serverech ale mají fresh chary. Takže já teďka hraju BG docela dost a farmím si gear nebo levelu před paladina. A těch lidí v tom zeleném gearu je tam většina. Jo, těch lidí tam ten gear má vyložený fakt jenom málo, málo kdo. Takže není to, není to s tím battlegroundem takový problém. A hlavně, kdyby ty fresh měli battlegroundy a vyložené arény jenom sami se sebou. A tam by zase mohl dojít právě k tomu unbalancu že, a k tomu většímu prohloubení, že prostě jedna strana by fatálně prohrávala a nechtěli by tam ty lidi potom hrát a podobně. A co jako jestli myslím, že, že ty... máže to, to v, rámci, v rámci frakční PvPčko, PvP, kdy, kdy tady tohle, to je tohle by to pomalo Máš pravdu, máš na to se zapomněl. Máš pravdu, za, mě jenom, jako, jestli k tomu můžu říct jednu věc, mně prostě na jednu stranu uh, přijde takové divné, že řekli, ano, fresh servery, tady budou všichni začínat od začátku a vlastně oproti těm již existujícím TBC serverům, kde vy si můžete vytvořit DK, aniž byste měli jakoukoliv postavu. Dřív samozřejmě DK jste si mohli vytvořit až od vaší první postavy, co byla na levelu 55. Na již existujících TB serverech nemusíte mít ani jednu postavu a můžete fresh si udělat DK, které začne na 55. Na fresh jsme řekli, takhle to nebude, my chceme prostě tohle zachovat, takže tam si můžete DK vytvořit až od první postavy levelu 55. Zároveň tam nejsou transfery, zároveň tam nebudou boosty, ale zároveň tam prostě v tomhle stavu bojujete s lidma, co mají prostě již existující postavy z TBC. A tohle mi přijde takové jako, jako nelogické za mě. Nevím, jako by tady Ford budu asi stát za tím, že eventuálně ty vždycky budeš mít někoho, kdo už hrál a ty jsi vždycky ten fresh. Jo, za mě třeba to byla jedna z největších motivací dřív, když jsem hrával, zase 10 let dozadu třeba, a já jsem vlze do Battlegroundu s modrozeleným gearem, teprve do XP a vidím někoho s full gírem. Nečo mě one -shot, ne. Moje motivace bylo dostat se do, do, toho bodu, kdy já budu mít ten gear a budu vanšotovat ty lidi. Jo, chápeš, je tam ta, tam motivace, ten posun, proč jít dál. Takže takhle se to vidělo aspoň Jo, ne, jasně určitě. To, tohle ti uznám, jakože že všechno má dvě strany mince, takže z tohohle hlediska to chápu, že tam možná je ta motivace toho, že si ten underdog, co tam dojde a prostě dostává totální jakoby, totálně na zadek, a potom se třeba někdy uh, má tu ambici, že se dostane do stavu, kdy on bude zabíjet toho, co jeho zabíjel prostě na začátku, mm -hmm. nebo co, kterým byl zabíjen na začátku. Takže a mě to. Ono to, to no, jako jenom by... jako hodně tady tak nějak ty dvě strany, no. Jak by, jak, jak by si řekl, jako, že tě ovlivní to, že budeš hrát kram proti někomu, kdo už to hraje dlouho. Asi, asi hlavně ten hmm. počáteční progres, že tam prostě budeš vnímat fakt jako velký velký rozdíl sebe sama oproti ostatním. To je asi, asi to největší ovlivnění bych řekl. Ano. Ono, jako... jak říkáš, ve výsledku se dopracuješ do toho, aby to bylo lepší, ale spíš asi ten počátek je ten největší problém v tomto případě. Jako stejně, hmm. všichni jsou momentálně na pripeči, na tom pripeči stejně si každý může za ty honory dofarmit v podstatě celý Brutal Gear, takže ono je to takový, že. Nevím, že oproti těm flexerům mi to přijde docela jako zrovna ty BGčka jedno, protože stejně ve finále, akorát co by to způsobilo, kdyby ty flexerovy měly ty BGčka pro sebe, tak by měli akorát podle mě hrozně velký Q times a to by ve finále nebavilo nikoho, že byste tam měl malý, malý půl hráčů a to podle mě, když už tam to nechceš asi nějak separovat tolik. Každopádně, co z týče těch fresh mně jako celkově přijde, že já nevím, já, já třeba proti tě, těm freestartům, fresh serverům a všemu, já, mě to moc prostě není pochutí, protože mi přijde, že to je akorát uh, obrovský bait na ty, na ty hráče, že hele, tady jsou nový servery, můžete začít od začátku, nový start, fresh start a všechno bude dobrý, vy budete dobrý zase, můžete být zase nejlepší a jako nejsem toho úplně fanoušek, no, takže mi to přijde docela taková jenom jako levná, levná levný být na, na, další suby pro Blizzard. Ve finále teda teď ty, teda jsou, jsem rád, aspoň jsou ty servery jenom dva, že jich není tolik. A... Ale dva pro zase... každý region, jenom doplním. No, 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 dva pro každý region. PvP, jeden PvE. A jenom teď otázka, jak se tam, vlastně, jak tam vlastně nějak uskupí nebo něco, protože já třeba opravdu ty fresh servery lidem nedoporučuju z toho důvodu, že najednou se můžu ocitnout třeba jako na alianci na Golemagu, že oni nebudou vědět, jak se tam ty lidi uskupí, kolik jich tam bude, co, jakaj, jaký, jaký, tam bude, jestli třeba jeden opravdu zase nebude zase jeden čistě čiž čistě alianční. To je taková obrovská loterie. A proto, když právě lidem říkám, jestli chtějí začínat v Hotel tak ať jdou rovnou na ten Parvut nebo Golemak, protože tam vědí, co čekat, vědí, co mají hrát a nestane se jim právě to, jak říkám, aliance na Golemaku, no. Mm. Jako jo, tady od... hrozně často okay. jdou vždycky, jakoby, um, názory toho, že prostě, jak říkal, jak říkal Atre, prostě, je to skvělý si to zažít, ten start, fresh ekonomika a tak dále, ten fresh start, je to prostě... Je to jedinečná jedinečný pocit, jo. Je to je, něco jedinečného, když v server. To prostě si nezažiješ jen tak. Ale lidi hrozně často se ohání názory a komentáři typu, že nebudou tam boti, nebudou půsty, nebudou tam gdkp, My si to, jo, za, po, začneme prostě od znovu jinak. A to prostě ty hráče prostě jako neovlivní nikdy sami, tady tyhle ty věci. A lidi si myslí, že všechno špatný, co je, zůstane na starých serverech. Fresh servery budou prostě jako čistý, budou úplně pure, budou prostě tam jenom ti jako opravdoví klasy hráči. Jenomže jako realita je taková, že už teď si můžete na určitých stránkách kupovat goldy na těchto těch fresh serverech. Za mnohem větší přírážku samozřejmě. Mm -hmm. Jo, ty boti už tam jsou, oni tam budou, ty GDKP tam budou a všechny problémy, které byly, budou i tam. No plus teďka už tam jsou fronty a samozřejmě lidi už teďka křičí, a tady jsou fronty, my tady hrát nechceme, dejte na nový server a tak dále. Prostě furt stejný problémy dokola. Ono teďka bude, teďka bude strašně zajímavé sledovat ty vývoje těch fresh serverů, kam se to vlastně jako pohne, to těch následujících několik měsíců teďka jako ukáže asi dost, dost pro ty servery, protože uh, samozřejmě já pevně věřím, že oni se trošku jako ponaučili z Vanily, kdy prostě tam byly queue times jako prase, že jo, všichni pamatujeme, že jsme měli prostě i desetihodinové čekačky, nejeli víc na, na releaseu, jakoby klasik Vanily, a hmm. oni prostě tentokrát asi si řekli, tak vydáme pro každý region dva servery, necháme, ať se to vytříbí, a samozřejmě, jo, bude tam velký potenciál KIOS, což teďka vidíme, že, že to vzniklo. A zase na druhou stranu, kdyby teďka prostě masivně začaly přidávat nové a nové servery, tak s upadajícím zájmem o tu hru obecně, by jsme se zase dostali velice rychle do toho stavu, že by prostě museli konzolidovat anebo případně nějak jako fúzovat servery nebo vytvářet nějaké jako řešení, které už v tom stavu potom nebudou elegantní. Jo? Takže. Uh, bude to zajímavé sledovat ty fresh servery z tohohle hlediska. Každopádně, rozhodně, rozhodně jak říkal Roháč, ty problémy to bude mít stejně jako, jako ty stávající servery, jenom prostě bude to chvíli trvat, než se to nějakým stylem jako pořádně ukáže ty a projeví ty, ty dané problémy. Jako já možná čas ještě u toho fresh serveru trošku bojím, kdy jako možná ty lidi budou mít pravdu, že tam nebudou ty GTKP raidy. Nebo ne v takovém množství. Z jednoho prostého důvodu, že ty lidi, kteří jsou to schopni organizovat, tak už jsou na těch zavedených serverech kdy ono spousta těch serverů, nebo celkově těch komunit se taky řídí podle toho, kolik reálně v tě, těch, na těch serverech je schopných hráčů tyhle ty věci organizovat, nebo třeba ne GDKPR třeba i normální pugy, SR pugy. Čím víc prostě pugů je, čím víc organizátorů pugů je, tím živější celkově ta komunita je, taky, že no, to, čím víc je guildmasterů a tak podobně. Většina, většina lidí se zdou tak nějak stejně jenom, jenom prostě svlnou a Nechtějí nic organizovat, nechtějí ani pomalu složit si svoji vlastní grupu, třeba i na dungeon. A ty, ty lidi, kteří jsou schopni právě toto organizovat, tak na těch flexorech podle mě můžou docela chybě, protože ty lidi, kteří jsou to schopni organizovat, už dávno někde hrajou. Aspoň tak mi to přijde, tak že. Tak mi to přijde, že se trošku ty, ty lidi na těch flexorech navezli prostě do situace, kdy ty servery kvůli tomuhle hrozně rychle umřou. Ale nejsem si úplně jistý, jak to ještě dopadne. Je dost možné, že to jenom třeba podceňuju moc, že to vidím moc pesimisticky a třeba opravdu to nějaký nový lidi, který, chtěj, který chtějí, za, začít s votlkem, tak třeba je to tam navede a třeba tam bude jako aktivní komunita, ale z tohle důvodu já hlavně tomuhle nevěřím, protože ty schopní lidi už dávno ten votlak hrajou. A mm Ale -hmm. já si myslím, že hodně lidí, těch schopných, bude chtít hrát prostě ten, uh... Lich King a budou to prostě hrát i na těch fresh servech a ty pugy se tam budou organizovat i ty gold pugy. Protože prostě zase stejně jakoby ty lidi to vidí tak, že to je fresh a zahrají si to, udělají si fresh vlastně GDKP, někdo tam jde třeba s tou vidinou, že si tam bude organizovat tvoje pugy. Rozumíš? Hmm. To může být obou strany v tom o tom. Ty lidi se hrají už někde, ale můžu tam mít ty lidi, kteří chcou svoje pugy a budou ne. si je dělat na freshy a nebo který máš špatnou reputaci z těch předešlých serverů už z nějakého důvodu. Nebo ano, ano, tak ano. si uděláš špatnou reputaci jinde, rozumím. <laughs> no právě začnou od začátku, že jako fresh. Jo, jasně, a bude to, bude to lepší celé, bude to jinak. Hmm. Protože Že to špatné se nepřevede na ty nové servery. Tak přesně já. tak, přesně tak. Ne, obecně jak bych to měl zhodnotit, tak prostě za mě, já jsem, já jsem většinou velice pro to. Mně se to líbí, ta, ten nápad těch fresh serverů a prostě ve výsledku, že jo, co mě musí zajímat, jak se to líbí někomu jako jinému, je to silně individuální, jak když to někoho baví, když si z toho prostě um, získá tu zábavu, za kterou si platí, za tu hru, tak prostě why not, že jo, hele. Ať si to užívá každý po svém. Spíš teďka prostě bude zajímavé, jak jsem říkal, to, jak se to bude vyvíjet, protože uh, hodně lidí teďka bude asi nutkáno, nebo nebude nutkáno, bude být nutkání spíš než hrát na těch fresh serverech, hrát na těch existujících, protože spoustě lidí se nelíbí ty fronty, ba naopak spousta lidí ani nemá čas na to, jakoby čekat v těch frontách, takže spíš teďka čím později začnou vytvářet nové realmy, tak víc a víc lidí začne upadat, jenže zase na druhé straně, jak už jsem tady říkal, kdyby začali vytvářet nové a nové servery, tak je tady ten potenciál toho, že to o to víc začne upadat. Takže je to taková strašně jako blbě řešitelná záležitost no, a to musí prostě ve výsledku rozhodnout Blizzard no, na základě nějakého plánování, to se uvidí, jak to bude. Dobře, já bych teda ještě přešel dám nějaký, dál k nějakým novinkám, co se týče ještě právě toho klasiku jako takovýho, kdy se teď tady objevují takový jistý hotfixy nebo hotfixy. Různé věci, které se snaží Blizzard právě spravit, když se to nepodařilo těch serverů, a, tak se momentálně Blizzard snaží opravit aukci. Nebo spíš se <laughs> opravit. A, možná jste si všimli, ti, co so teď hrajou klasik, že je najednou pomalejší aukce. A no. <laughs> ono je to... Ono... Nevím, o čem mluvíš. Ono je to z toho důvodu, že to takhle zapřičnil sám Blizzard, kdy řekl Blizzard, že chce zpomalit lidi, kteří používají Adony na aukci, aby, aby, zároveň aby nebyli ty hráči s Adonama zv, zvýhodněni oproti těm lidem, co, tu, auk, co ty Adony nepoužívají. To je první důvod. A druhý důvod je, že ty Adony na aukce jim moc jim moc uh, zpomalují servery, nebo spíš jim servery. Co na to říkáte jako nad tímhletím řešením, že chtějí jako, aby lidi nepoužívali addon na aukci? Mě zajímá, jestli o tom byl někde nějaký blue post nebo něco. Byl, proto, byl, že... uh, byl, na forech. Já jsem to se to vůbec nečetl. Já jsem si jenom všiml, že prostě ty servery, no servery, že jako ta aukce je úplně uh, pro v prdelech. <laughs> a i když jsem chtěl jako něco dát do aukce, ať už to bylo ráno nebo večer, tak to bylo šílený. A koupit něco z aukce bylo tak jako neuvěřitelný, takže tady mě jako zajímá, jako, asi si to potom budu se přečíst, nevím. Ale jako je, není, to přímo jako, není to přímo mezi, uh, ne, není to na uvedu nebo někde, je to vyloženě na forech, kdy se na to lidi hodně stěžují a Kaivax se tam vysvětluje, takže... <coughs> <coughs> takže ano, je to potvrzený blupostem tohleto, nebo jakože Kaivaxem, kdy tam odpovídá právě rozhorštěným hráčům, ale je to taková zajímavá situace, kdy to, se snad ani nikdy vyloženě v rámci Vovka nestalo, že by takhle chtěli jako vyloženě zpomalit ostatní adony. No, a naopak spíš to řešilo nějak, že změnili ten interface tak, aby třeba ostatní lidi jako ani jako nemuseli chtít mít ty adony, že to prostě mm. bylo příjemnější, že s těma veškerýma auction house změnama, co přidávali postupně na retailu. Takže spíš to jako řešili tím opačným stylem, no, to z, té, z, té, druhé strany. No. Ne, to... Je, je, to, je to docela funny, <laughs> je, to, je to funny teďka, jak to jede, ale reálně on, on jako hodně za to samozřejmě uh, může i ten hype, jo, protože teďka je tam tolik jo, nových stránek, glyfů a všeho, já jsem zapl ten Votl poměrně jako krátce po release, myslím, že to v tu chvíli bylo venku třeba reálně, já nevím, dvě, tři hodiny a už tak v tu chvíli tam bylo 3600 stránek glyfů jenom pro šamany, jo, jenom pro šamany. A no, když máte to prostě vše, ten glyf, by když no. se nestakuje, tak to je půl, to ti tak prostě život nabobtná, že to jako nehorázné, no. Takže tak, je to funny. Jako v takovém případě by se tady hodil vyloženě, jako když už tím chtějí něco dělat, tak by vyloženě prostě měli nahodit ten a uh, layout, co má prostě retail auce V takovém případě by to bylo jako nejlepší řešení. Protože, že jo, jako ty lidi ty Adony používají z nějakýho důvodu. Ten důvod asi bude, že ta aukce na no, té interface, aukce na klasiku, jim evidentně nevyhovuje a nevyhovuje absolutně nikomu. Takže, co na tom? No? Jako, já bych taky různě třeba bral vyloženě ten, uh, tu, ten layout z toho, z toho Shadowlands, protože já myslím, že teď, jak je aukce na Shadowlands, tak je to naprosto úžasný. To je jedna věc, která se na Shadowlands opravdu povedla, aspoň teda za mě. Nevím, jaký má, to máte, má, jestli jste třeba taky používali to aukci na, na retailu nějak víc. Jo, mě, mě já se, se jako líbí za jako normálně, no. jako, já tam třeba ani taky nemám jako potřebu vůbec používat na retailu momentálně Adon. Není problém. Jo. Hlavně prostě ono tam jako pěkně ti to tam dává hnedka vidět, co je teďka to nejlevnější, co si můžeš koupit, jo. A když to prostě reálně to jako ta aukce, co je teďka na tom na, na bez, bez jakýchkoliv adonů, protože tam si to prostě chceš seřadit podle nějakého bydu. A myslím, že konkrétně ani podle buyoutu to nejde a pak ti to tam má, že ty částky prostě úplně samozřejmě halabala, že jo? takže je to prostě je to docela špatný jakoby, uživatelský zážitek při používání toho auction house, no? Bez addonů samozřejmě, ale teďka i ten adon vám nepomůže. Každopádně zatím o tom žádný další hotfixy teda nebáme, no žádný další bluposty, jenom teda to, že opravdu se to snaží zhasit na těch forech. A je otázka no, jestli to nějak ještě do Vottleku budou řešit, protože spousta lidí, co mi třeba píše na streamu, tak jako nebudou chtít hrát asi tak Classic jako s takhle fungující aukcí. To snad ne. No protože jako... Sorry, tohle jako tohle to je jako zábavnější komentář ještě než jako tam nebude random dungeon finder, tak to jako já nehraju, ale... Ne, ale... ne, ne. ne. No ale teď si vím, že, že, i tak jako, jako reálně já, já, třeba taky jako si nedokážu představit, že se mi to takhle bude třeba celý Votl Classic sekat, jenom protože používám TSM, který je mnohem přehlednější. Jako, já taky můžu hmm. TSM, a je, jako, je, je to prostě lepší ta aukce s ním, že jo, je to přehladnější, můžeš si hmm. seřazovat líp, nahazovat aukci, ale prostě jako komentář, že by to nikdo nehrál, kvůli tomu přijde absolutně absurdní, prostě, totál. No, jako, jako já znám právě asi hodně auction flipperů, no, který se jako, kterým to hodně omezuje gameplay, jako si myslím. Jo, pokud jako stavíš tu svoji hráčskou nějak, uh... Teori tak... na tom, že prostě hráš si na Goblina a prostě hráš si na Taito. Jako znám spoustu lidí, co je řeší, jako hrají, hrají vyloženě tu aukci. To není jenom, že by dávali a věci do aukce a využívali aukci. Oni hrají tu aukci. Oni prostě to je vyloženě gameplay. No, jak někdo hračka. farmí Mounty a Achievementy a považuje to za to nej, nejdůležitější vyhovku Ahoj, myči mi A tak uh, někdo má aukci a je to baví. A jako chápu, že je to pro ně omezení, ale jako, že by kvůli tomu nehrál Vodlog, ne jako, je to takový samozřejmě hodně asi přepálený, že jo, ale stejně, jako, já, já, prostě mě, jako, tohleto, já doufám, že to fakt bude jenom dočasný to fakt doufám, bude že to jenom bude dočasný, ano, ano, Midori bude jíst, že tak. Co říkal, co, co to sakra bylo? <laughs> sakra, už jsem chtěl jíst. Kde je moje pizza? <laughs> Každopádně teda bych se asi přesunul dál, protože tak nějak, jako asi taková nejdůležitější novinka je kolem té aukce, že opravdu je zpomalená, opravdu je to z důvodu Blizzardu, opravdu to není chyba na vašem přijímači, řekněme, takhle bych to tak nějak řekl. Um, a přesunul bych se asi na Votlok Pripeč. Jak zatím hodnotíte Votlok Pripeč? Jak se nám zatím hraje? Kdo začne? Vypadá, že přemýšlí, já to nechám to klidně. A já healuju zrovna v Raidu, takže pohoda. Jo, takhle. Tak jo, tak a... já to startuju Hele, dobrý, je, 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 to super. Já jsem začal že expit toho Warlocka. a expil jsem jako Aflinu a ve směř jsem se dostal k... K, jak se to jmenuje, ta abilita Siphon Soul, jak ti Corruption vlastně, nebo ona to ještě na TBC byla jako abilita, co si nahazoval na targety, Že že to prostě jako drainovalo životy, ale teďka vlastně novina na to dal dali jako pasivku, že Corruption ti jakoby dává zpátky životy, a obecně prostě jak expím a byl jsem zvyklý, že od těch prvních 40 levelů na něco, tak teďka ten Votlk spoustu věcí jako obrátil vzhůru nohama, nebo nechci říct vzhůru nohama, ale prostě je tam strašně moc parádních quality of life changes, obecně je to plynulejší, ale taky zase na druhou stranu je to obecně mnohonásobně jednodušší. Nicméně ta hra je dynamičtější, musím, musím říct, je to prostě takové víc jako fun a to bude vnímat asi takhle jako už každá klasa, bych řekl, nebo téměř každá klas specializace na vodlku, kdy prostě už se fakt hodně zaměřili na tu optimalizaci těch klás, samozřejmě začínali s tím dost jako na TBCčku, ale teďka prostě hodně šlápli na to, aby každá specializace měla nějakou svoji identitu, aby to bylo co nejvíc fun ideálně ve všech polích, ať už je to PvPčko nebo PvEčko, takže ty změny jsou razantní a jsou to i takové jako malé quality of life change, jako třeba, že, že, prostě, nebo tohle je třeba zrovna velká, že mounty prostě nejsou 60% flying, ale máš 150%, že jo. A nebo třeba obecně ten mounting systém, kdy na TBC ještě pokud si jenom jednou nohou za toho mounta šlápl na ruiny, tak tě to dismountlo, nebo prostě šlápl si do vody, tak si prostě hnedka letěl do háje, s tím mountem. A nebo teďka můžeš i mountovat ve vodě. Jsou to fakt takovéhle malé věci a to se obecně v tom vodloku strašně naskládá a vnímám jako fakt velký rozdíl ale to bychom mohli jako nad těmahle změnama polemizovat celou dobu. Takže jak to vnímáte vy ten odlet like, případ zatím? Hele, já třeba jsem hrozně rád za především změny v těch klasách. Mě třeba jako hrozně překvapilo, jak najednou, jak jednou všechno je hrozně doduchý Především hlavně v těch raidech a tak, kdy tam vlastně samozřejmě i proběhl nerv, nebo teda ještě větší nerv Black Templu a, a hlavně teda Sunwellu, kdy najednou Sunwell, no takhle, Black Temple je maximálně na hodinku, No, když jedeš z tak 40 minut max. To ani jako to tam už, to tam jenom chodíš a blástíš všechno kolem sebe. A co se týče teda Sunwellu, ten je maximálně na dvě hodinky, co jsem, to se nám tak nějak naposled podařilo jako za dvě hodinky prostě jen tak jako guildovně ve 24 letech prostě to jen tak jako sfouknout. Nádhera. a, a já hlavně cením ty klasy, že opravdu mají, že opravdu vypadají jinak, že každá klasa už není jenom o jednom tlačítku, jako to bylo na TBC, kdy za Varloka mačkal si Shadow Bolt, za Elešemana mačkal si Lightning Bolt, za balance mačkal si Starfart, už to je prostě každá ta klasa má něco trošku jiného. Paradox mě třeba nejvíc, co mě nebavilo vůbec na TBC, tak byl Mage. A teď mě na, na tom pripeči hrozně baví Farmage, protože ten Farmage je takový Nevím, přijde mi takový fajn, hlavně, že jak, jak funguje na ty proci, že tam má ten hot streak a tak. Jo, tak, je to takový. Měl takový ho, hodně dobrý, jo. No. Aspoň teda za mě. Máte třeba taky takhle nějakou klasu, která se najednou hrozně začala bavit na tom, pripeč, na tom pripeči? Ale já celém, jako by ten pripeč, vzhledem k tomu, že ho hraju, druhý den, a to jenom tak jako na půl, um, tak je dobrý. Jako, jak říkáš, ty klasy jsou prostě mnohem komplexnější, zajímavější, mnohem, je to prostě mnohem víc zábavný, to všechno. A s těma raidama, no, bohužel to je vynerfovaný až do nebe, to je prostě absolutně uh, joke, tam proletíš, to prostě v 15 lidech ten raid za hodinu. Tak ono je to jakoby i i z té druhé strany, že ty klasy, tím jak jsou prostě upravený, tak už jsou na to tak trošku máš open, no. Samozřejmě, jakoby, tady jako lidi běžně už točí na bose teďka 4000 DPS, že jo, A, což udělali, jakby top players v sadvelu se s full bisem. tady každý točí 4000 DPS na bosovi. Ale i ty raidy dostaly jako extrémní nerfy, jo, 30% na damage i HP, jako trash i bosové, všechno. Jo, to je jako extrém. Takže tak, ale jak říkáš, no, je to, je mnohem zábavnější a co se týče class, tak uh, já zatím vyzkoušel jenom jako čtyři, ale Prostě no. jenom, no. jenom. Jenom čtyři, no. čtyři, Vlastně na dva dny v pohodě. Ne, jak říká Honza, <laughs> třeba s tím hotstrikem, u, u Mageu, oni samozřejmě přidávali, pokud jste náhodou ještě někdo nehráli v to tak uh, ideálně doporučuju, běžte si zahrát, že ho, máte tam ten XP boost a už tam máte veškeré ty potlk změny, mimo to, že si nemůžete zajít do trendu XP zatím. Um, je to, je to dobrý a oni hlavně u spoustu těch klás fakt uh, elegantně pojali to, že je tam stále zachovaný ten, uh, jak to říct, ta identita té klasy ale prostě přidali tam čast, častokrát jako i aktivní ability, ale i buffy, které jako úžasně tak nějak provázaly tu specializaci a, a tvoří to takový jako kohezivnější a, a lépe hratelný zážitek. Třeba mm -hmm. jak Honza říkal s tím hotstreakem. Nebo třeba pro šamany, absolutně jako parádní věc Milestone Weapon, že jo, to prostě... A, uh, a parámy, počkej, tady, no? kon, tady tě jenom zastaneš toho šamana, konečně no. můžeš položit všechny čtyři totemy naraz. Né, <laughs> no, no, ano, je to tak, to je samozřejmě velká změna, a třeba už jenom ten Milestone Weapon, jo, pro nás cementáky. Ten Milestone Weapon je tak strašně super, co ti umožní hrát toho cementa, co máš rád, ale díky tomu, jak útočíš, tak si generuješ taky Melstromé pony. Jak máš pět taků, tak prostě můžeš unleashnout ještě spel k tomu. Takže prostě ještě máš do rotace zabudované, že jo, lightning bolty nebo chain lightningy. Tak elegantní, super řešení, dynamické, to je super. Jako fakt líbí se mi to. Zatím je to úžasné teda. Souhlasím, souhlasím, no. Takže nejenom NH, máš prostě jako vyloženě každá klas získala něco, kde dostaneš nějaký buff a tím buffem prostě unlockneš něco, nebo máš nový instanty, jako každá klas, každý spec má něco takového. a ty klasy, jak si říkal, prostě jsou mnohem zajímavější, mnohem zábavnější a vyloženě, i když ten pripeč, jako ty raidy jsou tak rychlý a nudný momentálně, tak furt ty klas jsou zábavný a myslím si, že to bude jako jeden i z hlavních jako taháků na, na, začátku první fázi v odloku, kde prostě zaběhl se si několikrát Nax na betě a ten Nax je prostě jako Joe. Ale díky tomu, že díky tomu, že budeš hrát ty klásy a ty klásy jsou prostě fan, tak se nebudeš tolik nudit, zvlášť pokud třeba si někdo jako Honza máš 9 klás, už, <laughs> dk... už bude, už bude desátá, už bude desátá. Mimochodem Honzej, do Expedii? Zítra bude, Flákáš to, flákáš to. No to se, rád, <laughs> hej, já, si, já, jsem právě teď jako za těch devět klas jako rejde, že jo, takže. <laughs> <laughs> takže nebyl čas prostě, to se dá dělat, no. Ale ty jo, zrovna, no ty jo, tady teď akorát letá zmiňuje Destroloka, z Destroloka jsem zatím asi nejvíc zklamaný, teda, že už to není jenom jedno tačítko, ale že reálně tam najednou mám víc než jedno. Destroloka si XP destro si, si a strašně se na to těším, do PvPčka ho chci trošku dát, já jsem strašně jako ne-PvPčkařil na klasiku, ale pamatuju si dřív, když jsem hrával to, když byl aktuální, tak tam jsem jako by hrával za Destra v PvPčku a byla to strašná strana, takže na to já se obrovsky těším, musím říct. Já třeba Je, se za, děl, za, za toho Destroloka cením jednu věc a to starou animaci Chaos která mi na retailu hrozně chybí, jo, protože na... Ne, ne bombováno protože jo, ta, jsi, ta lepka. Jsi, to není ještě taková ta pandaria, že to takhle jde vrškem, ale už to hmm. prostě je to taková ta stará, stará, dobrá animace, která mi hrozně chybí na retailu, kdy sice ten nový chaos byl jako dobrý, ale pořád jako to nemá proti té staré animaci, no, je to takový Jasně. jinačí trošku. Ono obecně, jsi, že samozřejmě tady ty, sorry, že ti skáču, ještě povídej. Hmm. Ne, že má tady ještě, že reálně ty využíváš 4 spely, ano, ale to je pořád 400% čtyři, nárůst jako spelů u toho Destroloka, to je hrozně těžký najednou, jako. ne, on je to strašně super, veškeré tady ty klásměny, fakt jako ta, tu hru to udělá extrémně fresh, ty vaše klásy prostě třeba, které už jste předtím měli rádi, tak jako většinově si dovedu říct, že budou vás ještě o to víc teďka bavit, nebo prostě se najdete zase něco jiného, co vás bude prostě extrémně bavit. A samozřejmě díky tomuhle, díky těm novým buffům, že jo, a díky těm novým aktivním abilitám. A co taky díky tomu přirozeně přijde na Votlku, je to, že se bude zase trošku zvyšovat ten skill ceiling, že jo, a to bude prostě zase velká míra zábavy pro spoustu hráčů, kdy prostě se budou o to víc rozevírat ty nůžky mezi tím, kdo je dobrý a kdo je špatný hráč, jo, a prostě tím, kdo je tak nějak mezi. Takže věřím, že i v tomhle si jako spoustu lidí najde zálibu právě na tom, na tom O to víc, když to potom jako už zasadíte do toho prostředí Northrendu, že jo, s těma, s těma novýma zónama, raidama, dungeonama a tak podobně. Já možná no, ještě že... dřív, než se, nebo ještě než se přesuneme teda do toho odloku uh, jako celkově, protože my už tak nějak pomalu právě z toho prepeče přecházíme, tak spíš ještě se zeptám, uh, co by eventy, prepeč eventy? Přesunete, budete ještě nějak hrát trošku nějaký ty eventy na Pripeči, Třeba jako zombie infestation, nebo uh, co, no a ještě ty scratch, scratch invaze a tak skrč podobně. Protože já třeba jako na tu, tu zombie infestačku, já třeba nevím, co budu dělat s ten týden, já třeba jako s ten jako nebudu hrát, nebo nevím. Mě to prostě nebaví tohle. <laughs> nebo moc tě, nevím, ty nevím, eventy, nevím, jako... moc nemám rád teda, a tady účelně poštvou, bo já vím, jak to, já si ty, ty eventy moc když kdysi dávno, na, když byly kdysi dávno, ale pamatuju si z začátku Shadowland, že ten zombie infestation event byl taky a byl to akorát hrozně zabugovaný shitfest, který nefungoval a byl to hrozný bordel, fakt jako hrozný bordel, který se... díky kterému jsem fakt jako třeba na týden vypnul tu hru, dokud to tam bylo. Hele, jako na, na Shadowlands to bylo ještě dobrý, že to byl časově omezený ten, ten debuff, že si nemohl být zombie forever. A myslím, že na odloku, tam žádný omezení na to není, nebo něco takového, takže tam to byla jako hotová apokalypsa. Ale bude to jednoduché, zavře si to BG člověk a hraješ, no. Bude, budeš se chtít cíleně vyhnout hlavním městu, no prostě. Ono to určitě. bude zase na jednu stranu možná lepší pro tu. Tahle chvíle bude asi možná trošku lepší pro to, že si můžeš vědět nějaké postavy, že jo? Protože v tom světě hmm. otevřeném najdeš určitě nějaké lidi, co budou pobíhat jako zombíci, ale většinou se to bude koncentrovat v těch, v těch městech. Já to určitě vyzkouším, já se, na to, se na to těším, ale na jednu stranu určitě to bude takové to, um, Velice rychle ti to omrzí, když vyjdeš do toho hlavního města, že se prostě ani nemůžeš jako zajít do aukce, kdyby teda ta aukce správně fungovala, ale... <laughs> jo, tak to je ale... možná jako, to je možná takový ten jako... <laughs> taková konspirační teorie, že, že, U... že to vlastně zpomalili kvůli tomuhle. <laughs> a, a, další teorie, dneska je tady skládáme. Jako jo, minimálně to vyzkouším, bude to něco, co v té hře asi jako nebude nějakou dobu opakovat a... Člověk se na to asi vzpomene, že jo, aby to... Aby si to... Další, no, další, další růz, si dáme vzpomínu. na Shadowlands Classic, to je Ano, že? Je, to, je to, je to, tak. Um, je to tak. Ale jinak, no, potom ten Scratch Invasion tam už to budeme chtít dělat, že jo, logicky, tam ano, už to tam bude to spíš jako, jako ten unikátní, Nux unikátní Invasion. Temy, no. mm, přesně tak, no lidi budou chtít farmit Karazan, jo, pro ten Arcanite Ripper. Ano. No. Takže to bude to hlavní, no tam bude kompetice pro to. Hlavně kram. tam máš i tam máš i vlastně nějaký gír tam je, že jo, speciální mm -hmm. transmog a mm -hmm. máš tam trinkety s efekty, takže jako to lidi budou chtít určitě. Jo, ono to bude podobné jako, jako Prenax event, kdy prostě ve světě se spawnovaly takové ty, šardy mm, ty a, a prostě letaly tam ty, ty nekropole, že jo, jako je třeba. A, a budete tam prostě zabíjet ty, ty, enemáky a získávat z nich takové kamínky a to potom budete moct jakoby trade-offnout za, jak říkal roháč, i nějaký gíra a tohle z Myslím, že ten gear by měl být ekvivalent co Karazan gearu, takže asi jako nic úplně extra, ale why not, že jo? Jako možná jeden takový tip k tomu, k tomu připětčí, jako takovým, pokud se třeba nějak chystáte na vodlok, no, si chystáte tu svoji jednu postavu na vodlok, tak doporučuji si vyfarmit honory. Na brutal, na zbraně minimálně, nebo nemusíte mít celý gear, ale aspoň ta zbraně podle mě dobrou si vyfarmit, kdy stojí nějakých, diva, stojí 19 000 honorů, a one handy 9,5 a dávám to prostě na vaší postavu hrozně velký boost, protože pokud nemá, nebo minimálně má ta zbraň, vydrží zhruba tak asi nějakého 76. levelu zhruba, což se prostě vyplatí a bude to, bude to mít prostě rychlejší zvlášť uklast, který jsou na té zbrani závislý, třeba jako DK, Varior, uh, kdo tam ještě je Roguna, ne, kdo teď ještě použijí, je závislý víc na zbraních jeho klasa. Cement. Cement, dobře no. <laughs> Ne, to jsou takový no, no, no. že jo, To je hodně zá, jako na těch zbraních, že jo. jakoby, tam samozřejmě chcete nazbírat co nejvíc SP, čeho můžete. Tam, tam myslím stejně ani tolik SP, ty, ty zbraně z toho brutalu zrovna nedávají, ale minimálně tu zbraně vždycky mít dobrý, zvlášť pokud žádnou nemáte. A jo, to jsme teda probrali, ten pripeč jako takový, nebo ještě ty eventy. Tam teď momentálně asi nevím, jestli něco víc, tam možná ještě jedna taková věc, jedna taková informace, pokud jste nepochytili, tak uh, bude brefet začínat 29. A spousta lidí se ptala na i Blizzardu potom, že jestli na tom Brefestu budou na 80. levelu padat trinkety protože ty trinkety jsou celkově hrozně dobrý, jsou to takový ty odpalovací trinkety na spell tak power tak podobně, tak uh, možná se tady trošku zklamu, ale potvrdil Blizzard, že i když to bude ten breakfast přes uh, Launchu launch tak ty trinkety tam budou pořád na 70. level. Takže pokud chcete trinkety, musíte si počkat na další rok. To je dobrá informace, no. Tady tohle, tohle, je fajn. Takže nemusíte rašovat ten level na ten breakfast, jenom do toho breakfastu, ale... <laughs> Jak se... Brufest kora si pořád můžete sbírat. <coughs> ano, já To Můžete. Jo, to třeba bude, bude. mi štěstí a uvidíte Vý. to i drobnou někdy. Jo, třeba, no, třeba. Uh, možná bych ještě zmínil, že, že ten Votl klasika asi to diví, ale vychází to, že 27. září konkrétně pro nás. No, v o, půl, uh, o, půlnoci z 26. do 27. tedy z pondělí tak, na konkrétně. úterý. Mm -hmm. To je stejně pro ještě... lidi nemají šanci. ano, a ještě jedna věc, já jsem to tady letmo zmiňoval, ale samozřejmě běží teďka v rámci pripače, on už běžel teda trošku dřív, běží 50% exp boost, takže pokud chcete v co nejrychleji, tak teď máte jedinečnou šanci. Jde to fakt jako velice rychle, jde to velice dobře, je to příjemné a vlastně končí to ten exp boost s vydáním votlku. Takže vyjde votlk a no more exp boost. No more. No more. Tak jako některý lidi jako Honze už nemají co expější mi to No Já teď třeba nemám na co využít 70 level boost. Já si to ani nemusím kupovat tyjo, tu, ten boost, protože já nemám na co reálně. Počkej si na manka potom až bude. <laughs> jo, tak. Ano, no, počkej si na manka. No, ale kdyby jsi... chtěl mít nějakou postavu na Golemagu, že bys tam mohl jako hrát hmm, si na, na době a zabíjet <laughs> a hantit lidi. Jako... Já jsem se na Alianci, aby to mě těžší, víš, kdybych chtěl. Je takhle, takhle, takhle. Já, já z toho, jo. já miluju World PvP a rád budu všechny šikanovat no, na tom Glevagu, <laughs> jako, takže jako sám Niby proti. Já jsem neslyšel nikoho tak nadšeně pro World PvP. <laughs> a a když jsem to teda nakousal, já jsem to ani teda jako nedával jako téma, co říkáte na boost celkově, na ten 70 level boost, uh, využijete ho nebo ho úplně, nebudete se vůbec kupovat nebo i s tou deluxe edicí, No, já ho využiju, eventuálně. A mám, že ho hraju na dvou accountech, takže využiju dva. Ale mě chybí vlastně teďka, chybí Priest, Parlock a Rogue na 70 kůženom. Ale s tím, že vlastně oznámili, že ten uh, Faction Transfer eventuálně bude, do prvního peče by ho chtěli stihnout, tak Priest mám na Aliance, že toho jenom transfernu. A Busa se teda využiju na Vadloka a Rogunu a tím budu být jako všechny postavy hotový. No že budu už na tvý úrovni. A zdá se mi to nebo zmizel Atre? Ne, zmizel já? Atre, Atre tu je. Já jsem, zmi, já, jsem já zmizel. A já ho vidím, já ho vidím a vš, je, je, prostě všude, já ho tady... Já, já jsem se ti chtěl schovat druhá vidíš. Já, <laughs> Mě děsíš. já, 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 já mě to vidíš, že u máme máme takovou velkou čáru teďka. <laughs> nice. Dobře. každopádně jakoby, co ne že zarážející, jako čekal jsem, že ta cena bude docela vysoká u těch boostů, u té epic edice, ale jako pro lidi je to celkem zarážející, že to je tolik, jenomže lidi zase zapomínají na to, že um, chozí boost byl za 60 a 40, je to 50 a 80, že tam jako ten nárůst tam samozřejmě je. Jako já moc třeba mně se ani třeba ten Mount tolik nelíbí, takže já třeba tady stojí taková to je ten drak, nebo co to je ten, ten kalovák drak, takže já ani ano, nějak no. nemám potřebu si to kupovat, nebo nevím, je to takový. Nemám asi důvod v tom době podporovat to. Jako taky uvidíme, jestli do toho půjdu, vůbec jestli půjdu do té základní verze, a minimálně bych řekl, že ten Mount je hezčí než ten, co vydali na TBCčku, ten se mi teda to, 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 to je rozhodně. to rozhodně. <laughs> Ale... Vždycky... No do teďka to vypadá vždycky strašně divně, taky to tak cítíte, já vždycky ano. levelím a najednou prostě projde kolem mě někdo a hnedka otáčím kameru a říkám si wow, wow. Právě, Zase to, ale, to, ale tohle, na druhou stranu, když to, takhle, to jsem takhle docela ocenil, když, když jsem právě exploatil hodně altu a nechtěl jsem mi utrácet těch 100 goldů za toho rychlého mounta, tak tohle to mi docela jako ušetřilo, no jenom tisícovku v podstatě, ale i tak jako při tom expení se to hodí mi takhle připravenýho rovnou toho mounta. <laughs> Takže, to je, to, je, to, je asi, to je, asi, tak, jako možná bych, možná bych tam viděl rád nějakého jiného mounta třeba i, aby mě to opravdu jako nalákalo. Tohle to je takový, jako je to mount, který, který, tam v té hře normálně není, nebo který ani není na retailu takový podobný dráček, nebo je tam vlastně mm -hmm. u té pandáry mm. akorát, ale to je tak asi jediný no, ale když se mi ten mount nelíbí, proč si to kupovat. Jako beru to zase, že to je jeden z unikátních mountů, ale jak říká Atre, je to prostě takový jako nezvyklý. Nejsi, nejsi zvyklý, prostě pro lidi, co jsme hráli dřív, TBC, Vodlog a tak dále, tak nejsi zvyklý, že tam vidíš takovýho momta nesedí tam. No, nejsi na to zvyklý, je to jenom z toho důvodu, ale je to prostě jiný. Ale jinak jakoby, já se to asi eventuálně koupím až později, no. Budu potřebovat další postavu na hraní. Tak časový pres není, tam, tam nejste nějak omezení časový, do kdy to můžete pořídit. Že jo, ten, ten Dark Portal Pass běžel vlastně celou dobu, co bylo od TBC venku, pokud se nepletu, ne? Uh, teď je se mohli koupit. není tam pořád ještě teď? Já si uh, nejsem jistý vůbec. Já si můžu otevřít Battle.net Store. Já bych řekl, že tam asi nebude. Ten Deluxe už minimálně tam Na první, není. Na první stránce ho nevidím, no minimálně. Ne, ne, Del Deluxe už se koupit nedá, ale řekli, že řekli, že eventuálně ho přidají do toho shopu. Takže já ani že to tam přidají eventuálně. Mm -hmm. Mám velkou důvěru v tohoto. Zase, když, to tam není, no, když si můžou vydělat můžu... peníze navíc, že jo, tak proč ne? Stejně tak jsem měl důvěru i v tom, že vlastně přidají eventuálně Faction Change. Protože mm -hmm. proč trácet peníze, když si můžeš vydělat? Tak. Protože spíš ty lidi, že ho přestanou hrát, než jako cokoliv jiného, když, když budou třeba na Gulemagu na Alianci a nestihli, ten, nestihli tu věc, No, to je free transfer. Takže já bych se tady asi přesunul zase, zase, dál, asi přímo k tomu Votl klasiku. Um, asi, já bych se... Takže, jako... že on bude vycházet Votl klasiku. Ty vole, he, dokonce v něm vidět i Nax, Nax Out, ty jo. Nax so Out? Nax wow. Out, ty jo. Cože, so ale počkat, Nax byl na vanile, pánové. A jo, Nax vlastně. je school, prosím. Ano, hard school, Jo, takhle. Vidí, jo, počkej, aha, tak to si, jo, jasně, jo, jo. No a kdy teda vychází Votl? Zítra. OK. Ne, vychází tak na samotný... Tak jsem ready, co tady dělal. dělám? <laughs> je, <Jdeme>, končíme. <laughs> uh, jako, te, jako je 6.9., prostě je to nice datum, já myslím, že je čas, aby to vyšlo, že jo? Logicky. Je to nice, ano. Je to velice nice. Ne, ale reálně teda vyjde z, to, z toho, o půlnoci teda z 26. na 27., z pondělí na úterý a... Co v něm budete hrát? Co budete mainit? Já třeba řeknu rovnou, že holi Paladina. Já pojedu Holy Paladina, jo? Okay. Hmm, jako asi budu pokračovat, sice zrovna jako pojedu Holy Paladina ve chvíli, kdy jsou ty další dva speci absolutně nejlepší, ale i když ten protek Paladina by se o tom dalo uvažovat ještě, ale i ten Holy Paladin už konečně má, má plošný heal hurá, nebo může, fulzovkách. v vozovkách má, no pomocí glyfu, že jo? buď máš Holy Light, nebo, nebo máš ten, nebo máš ještě Beacon samozřejmě takže už to konečně bude užitečný další a potom uvidím, co z těch aut se mi bude líbit, Tak jako už jsem říkal, jestli se třeba líbil ten Firemage docela zatím, docela i Warrior mi přišel fajn, ale spíš asi bych ho na Adams než na Fiori, nějak jako ten Adams mi mě baví víc z nějakého důvodu. A to asi je tak, tak nějak asi na náhodě zase, co, co prostě zrovna bude potřeba, nebo třeba i v gildě a tak. My, po, my, my pokračujeme pořád se stejnou gildou, nebo ve stejném složení, jenom na, jsme nebrali nějaký nový lidi, takže uvidíme, no, uvidíme. Ty říkal, že tě bavil během levelování Varlok, to je jako, jestli ti můžeme něco doporučit, tak zkuste toho Varloka, ten tě bude fakt podle mě bavit, bych řekl. Jako teď mám toho Destroloka, ale přemýšlím, že půjdu na demo, no. Já mám spíš toho Destroloka teď kvůli tomu, že on, on ono to vypadá s tou t hrozně dobře, takže... <laughs> s těma křídlama jak vždycky roztáhne a všechno to je úplně... To je vlastně ský. největší ztráta celého, celého no. Přijdeme o ty krásné ty resety. No to je pravda, i to bude takový všechno hnědý a šedý a, ano, ano, ano. a Skyrim a nevím no Sky, <laughs> je, je pravda, že odluk jako, nemá zase tak pěkné sety, za mě jako, jako Uduar, Uduar je podle mě jako top, ale zbytek je, no, okay. je, je to Šamaň prostě... mají, mají víc hecečku, docela pěkný gear takový ten s těma s těma. Ano kolama, to, to, to byl posled, to... poslední hezký set pro ně hmm. <laughs> Zvoně je mrzí mě, že to říkáš. A mírně tě nemám rád, ale souhlasím. <laughs> <laughs> ale tak celkově ten, ten je takový méně barevný tím, že je to prostě z toho odehrává na severu, tak my si to takhle dessi dávno brali, že, že, že to prostě sever, tak to bude méně barevný, když zase paradoxně třeba severský země jsou ty nejvíc barevný, protože právě tím, že to tam je takový smutný a zimní, tak aby to tam nebylo tak smutný, že tak tam mají barevný domy všude a všechno, víc Norsko i Dánsko se dá takhle podle toho brát. Ale je pravda, že jestli to nějak chtěli brát takhle reálně, tak všechno je méně barevný, no. Takže, Takže ty se jako chceš aby v ICC jako měl nějaké konfety a takové Přesně, podleby, přesně, no. až, až a, až hlavně až... Jako... Barevný dveře, party, už co? <laughs> každý, každý, jeden sloupek prostě v Ice bude mít jinou barvu duhy třeba. Přesně. <laughs> přesně. Přesně. Tu prostě prskavku Já. do ruky. <laughs> No pozor, vzhledem k tomu, že já jako s tou dohou nejsiš tak daleko od pravdy, vzhledem k tomu, že teď to, že teď se tam jako všechno mění tak, aby bylo inkluzivní, že jo, ale to nikdy nevíš, jako Myslíš že jako bude type jedna, bude type dvě? Přesně no. tak To byla jedna důležitá zvědavost Za jaký lidi? body type budete hrát, hm. pánové? Jaký jste A body type? Ještě se nerozhodnete, jaký budu bude type hm. Dobře fajn. Ale co se týče teda klás, abych uh, nalázal, hm. tak uh, Já osobně uh, budu hrát healery pořád, jakoby, plus Variora, a jako oblíbil jsem se teďka, jak jsem se vrátil na hordu, jako ten přechod v té aliance, kde prostě se sem tam něco skládalo, a přejít na hordu, kde každý den se, tak každou chvíli se furt něco skládá, je půlnoc, nebo prostě dvě odpoledne, tak furt se něco chodí uši, se lidi skládají gildy, které budou zaměřený na raiding od 9 ráno, je, je neuvěřitelný, a, ten počet lidí, ale hrozně se si oblíbil takové jakoby Pugrejdy a především teda GDKP. Přijde mi to prostě tak jako zajímavý, jsi pořád jako spjatý nějak s tou komunitou, protože hraješ pořád s jinýma má poznáváš ty nový lidi, ty nový hráče a tak dále. A, a, takže jako budu chtít hrát co nejvíc klas, abych se prostě jako vynahradil to, co jsem ztratil v tom klasiku nebo TBC tím switchováním, a, ať už serveru nebo frakce a prostě chci hrát co nejvíc, no. takže eventuálně chci hrát i třeba Major, handra, Shadow Priest a podobně. No. Takže čím víc hrát, tím líp. A co ty, co ty teda okay. budeš hrát? <laughs> Já jsem na tím i uvažoval, já asi budu pokračovat s cementem. No. Cementa, cementa budu hrát, na to se strašně těším. Tam jsou jako fakt parádní nové věci, na toho Cementa. Teďka jsem i dost na to, jak, jak bude ten Spellhance. Ono se říká, že reálně Spellhance se asi bude hrát až do, do desátého týru, kdyby se to mohlo jako potenciálně změnit. Každopádně vyzkouším si rád i elementála, že jo? dostaneme ten jak se to bude, Thunderstorm na, na odhození. Je to Thunderstorm, ne na to, ano. ale odhození. Jo. To je strašně fan abilita, takže elementál si možná taky trochu vyzkoušet. Tankové, tankové, souhlasí je to hrozně fajn abilita, no. Zajíš to všechno odhodíš a najednou, <laughs> <tak nevíš. laughs> najednou, se ti to všechno to rozhodí. balancu, vlastně u druhá typhuna. a a, a ne, ještě, a ještě u je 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 farmáru je právě obecně, no, obecně no. přidali hodně tady těch knockback abilit, no. Což a taky tak na ten knockback se do toho že je, to tak, no jako tady ty ability, že jo, do pvpčka zejména je to fan prostě, že jo. Takže tohle. A Extreme Stake toho Vadloka, takže na Vadloka se strašně těším. tam prostě z toho, co jsem viděl, tak asi nebude jako nezábavný Vadlok spec, Prostě ta Aflina vypadá neskutečná jetě, že jo. A demo, prostě metamorfóze, come on, jo. A uh, toho destroloka, na, na, to se, na to se velice těším, takže za mě asi jdu do toho s tím, že šaman a, a Varlok, no, jinak zatím si jiné ambice jako nedělám. Jinak ještě možná, co, jak ještě ještě tak do chatu napište taky, co budete hrát, co budete měnit, protože samozřejmě i předpokládám, že každý už má trošku vymyšlený, co, co, co bude hrát, nebo co bude aspoň trošku měnit. Já, jako jsem říkal třeba už na začátku, tak třeba jako, co, ne, co nebudu asi hrát tolik a co mě docela zklamalo zatím jako, zatím jako klasa, tak je zatím príst. Mě ten príst tak nějak najednou vůbec neláká, vůbec nevím, čím to je. To by se jako nelíbí penán, Mm, jako... za, mě, za, mě, za, mě, za, mě, jako perance je za mě jeden z nejlíp vypadajících spelů v hře. To... je, to, je to jediný spel, no. Penance je strašná ikona. <laughs> já jsem, já jsem tehdy na Votlku mimo toho Varloka hrával ještě docela i Shadow Priesta a on mě bavil, ale do teďka jako prostě se mi nelíbí Shadow Priestské AOEčko na tom na Votlku, ten, ten, ano. To Mindshear je takový divný strašně, to je takové za mě, nesatisfying na používání, že channelejte na mobku, ale je to vlastně jakoby AOE ten mindflay to takové A ty si můžeš čenovat i na hráče, půjč se na patu Zase e, vlastně, ale obecně prostě je to takové, mě, mě nebaví ten způsob jakým Shadow Priest jako AOEčku je, že to takové jako prostě musíš to čenovat a dávat to rýmy, že je to takové No mě, mě, mě jako osobně může... tohle nebaví no. Já jsem rád Shadow Priesta u vlastně v T6 a jako za mě Skvělý AOE, mnohem lepší než jenom dávat tap target a nahazovat jenom Shadow Word Pain na všechny bobky. a čekat až to umře. Jo ne, je nějaký vod, proč jsem toho Shadowa hrál. On je zábavný, ten Shadow jenom tohle mě prostě vždycky trošku jako to nějak osobně nebavilo, ale to je na každém. A takhle, když jsme teda proběhli ty klasy, tak v čem se podle vás nejvíc i liší ten vodlok o toho TBCčka? já bych teda asi takovou jednu věc vzít, trošku vykopnu, uh, že vlastně spousta, a to už teď vidíme na tom pripeči, že už to není zaměření na ten party, že už to, že všechno, všechny ty buffy a všechno nejsou už jenom do party, ale že jsou na celý raid, což je asi největší změna a můžeme tu změnu teď vidět na tom pripeči, kdy, kdy každý už má všechny ty buffy, co může mít a je to podle mě, toho, na, podle mě z tohohle lidská naprosto skvělá změna najednou. I když zase to třeba Kazí takový ten feel z toho, že vy musíte mít nějaký ty určitý klasy na to, abyste abyste třeba to mohli vůbec složit a co, co podle mě, mě taková je další největší změna na to bych navázal a řekl bych tomu jenom rip šamani pro hardcore milby mm. <laughs> ano <laughs> ale jinak jakoby největší změna, jak už bylo řečeno dřív um, klásy, by obecně jako změna v těch klásách, což už si nakousal nejenom ty buffy ale prostě jako to, jak jsou ty klásy komplexní, to, kolik věcí se tam mění, těch klás, se hrozná změna v talentech, kde musí sledovat různé svoje buffy a svoje proci. A vyloženě, jak zmiňoval Atre před ním, ten skill cap strašně změní. A budou se otevírat víc ty nůžky mezi prostě těmi jakoby, dobrými hráči a průměrnými. Jo, udělá se mnohem větší rozdíl, to se, to se odrazí zase i na tom raidingu, že? že to se je asi za mě největší změna, Jo, jo. Abych byl originální, abych taky asi řekl jako ty, ty změny, ale o to tom už jsem tady vlastně předtím. A mě takhle na první dobrou napadá, že on ten hotel je ve své podstatě dost super, že jak to cítím já, přidá takový jako nový pilíř hráčů, kdy vlastně máte, že jo, takové ty dva hlavní pilíře do posud byly PvE hráči, PvP hráči, že jo. Pak třeba i ti, co dělali obě ale teďka tam prostě nově přibyde za mě pilíř i prostě kolektorů, kdy prostě máte tam nové věci, jako jsou kolekce mountů, že jo? máte tam achievementy a už jenom tady ten systém, i z toho, co jako sleduju, jak se baví lidi u mě v chatu, um, obecně spoustu lidí hraje rádo na ten collecting, kdy prostě farmí si různé věci a pro spoustu lidí to bude jako zábavný casual content a já jsem all for it, prostě líbí se mi na to. Líbí se mi na to? Líbí se mi to. Těším se na to. Já jsem třeba teď rád, kolik těch, kolik těch featů různých mám z toho, no těch featů strength, který mám za ty věci, které už se nebudou získat. Tak tam třeba vidím za Paladina, že tam mám toho charge, že jsem udělal ten, tu epickou questlinku vlastně pro toho mounta. Dál, tři, co se mi třeba hodně překapil, tak tam je třeba i Onyxka za 60. level, že vlastně jste prošli třeba i Onyxku 60. level, tak jsem rád, že mám tady ty věci, které si se nedávají žádný achievement pointy, ale je to taková fajn věc do kolekce za mě teda. Ale víš, jak to je, jak to nedává achievement pointy, tak to není zajímavý achievement. A tak ono těch achievementů stejně není, no i když hlavně v tom Lich je jich teda hodně, no. Protože tam, že on na každý daň, oni to nějak v té době, tam každý dungeon má hrozně moc achievementů, třeba 4 i 5, což je hrozně moc, mi přijde. Tak hlavně to máš i podle obtížnosti, podle hmm. žeho toho uh, 10, 25 player, prostě a ještě potom normál HC. Ano. Takže tam se to hodně, jako, hodně je to košaté díky tomu dle, no, potom. Ale jo, tohle, tohle je za mě velice dobrá věc, spoustu lidí to potěší, věřím. Mm jako nemůžu asi že jenom souhlasit. No. ten collecting. Já třeba nejsem nějak velký fan na retailu kolektování, protože um, tam mě vždycky odra odraz, odradí to, že už všichni to kolektují posledních 17 let a mě se do toho prostě nějak nechce. Mě spíš, už, a... mě spíš třeba na tom retailu nebaví to, že už, že už farmí jenom reskiny a že, že nefarmím ani moc tolik unikátních mountů mi přijde, ale ano, to že, už jsou, trošku, to už jsou trošku, že už jsou takový línější i v tomhle tom, no, ale nevím. Možná jsem moc hrál další MMORPG a kolem tohohle, takže... <laughs> On ten collecting je na motlku daleko hmatatelnější, že jo, mm. protože třeba když v momentě v Pandári vám tam přibude pet, který má drop chance teda mount, pardon, 0,03%, takový ten Onyx Nějaký Cloud Serpent hmm. Z toho jak to je v Skull Night ten ten Shah of Anger to je myslím no. jo. Je, to, to jsou prostě takové už strašně jako nehmatatelné cíle, že prostě i spoustu kolektorů si řekne tak tohle jako rozhodně třeba dělat nebudu, protože jako Ta šance je úplně jako nulová a Outlooku je to takové jako příjemný, Oni měnili, oni měnili i některý drop chance mountů vlastně z TBC na votlok. Třeba hmm. jeden právě z nich jak, Říkal, že 0,3 vlastně byl ten šá tak Dead Charger ze Stradholmu zvýšili z 0,1 na, 0,01 zvýšili na 1%. Viděli jste ho někdy padnout mimochodem? Ne. A znám lidi, pozor, znám, znám člověka, který ho jako aktivně farmil. Jako reálně ho aktivně farmil během klasiku, že chodil Stradholm pořád a dával goldy, pokud pokud jakoby, vypadl, tak by dal lidem goldy, aby mu ho pásnuli. Jo, ale nevím, jestli ho dofarmil teda. <laughs> jako... Já jsem se ani na Golemagu na Alianci neviděl, ty jo, ale na teď nevím. A na Alianci jsem ho viděl. Na Alianci jsem ho viděl, myslím, že... A majonéza, nebo tak nějak se jmenoval Priest to tam měl. Něk... vím, že na Golemagu na Alianci byli snad dva dokonce. Ty jo. A na Hordě si ho nevšimneš, že tam má každý Undead jako toho monta, takže tam to jako nevyčnívá tolik, ale vím, že tam taky hmm. někdo byl, kdo ho měl. Jo, jo, v tom musím souhlasit, no A jak se moc nedívám po těch nemrtvých koních, tak, tak já si nevím, jako jsem ho viděl. No jako, já jenom kolem Něvíčnívá, toho, jak říká Roháč, no. Něvíčnívá. kolem toho kolektingu ještě, tak já jsem aspoň rád, že aspoň takový ten konec toho kolektingu na tom odloku ještě tak nějak v rámci možností hmatatelný, že tam těch mountů třeba tak tolik není tolik zase. Pokud teď si nespomenu, no vlastně už. No, jejich přestovku, že jo. Jejich přestovku, ale pořád to je jenom přestovku, že jo. No jo, ale to je a jeden člověk poslal screen a že už teď má 90 ze 100 mountů, takže... Damn. Jak? Počkej. Nevím. <laughs> nevím ale mám tady screen s achievem a je tam 90 ze 100. Takže jako, nevím jak, ale očivně to jde. Jako to asi musí mít i, i teda toho uh, blouka takzvaně. Ne, černého blouka nemá. Černýho blouka nemá, to vím. Hmm, tak tomu už je nechybí, no. Tak to se dá dělat, tak tomu, už jako <laughs> nemá smysl hrát jako vůbec. to nemá smysl hrát, to Nice. každopádně, uh, myslím si pro vás všechno, čím se to, to asi hlavně liší. Nevím, jestli tady ještě něco, co by ještě bylo tak nějak specifický pro Votlok, čím se to liší od toho. Co bych asi možná ještě řekl tak, že celkově je takový ten content jako dungeony a možná i trošku do jistý míry raidy, tak jsou celkově takový jednodušší, rychlejší, nejsou až zas tak, nejs, není to... Není, prostě HCčko, HCčko, na TBCčku je vodost celkově těžší než HCčko na Votlku. Jo, bavíme se o dungeonech, ne o na, raidech. Ano, samozřejmě, jako raidy. Dobrý, jistý, já jsem si říkal, m, jakoby, jsou lehčí a rychlejší a říkal jsem si Ulduar, Ice Ne, no, zase ne, nevím. ale spíš, spíš právě ty, ty dungeony a tak, jako raidy, některý asi taky, zvlášť jako teď s klasikem se taky možná zrychlí třeba jako Naxxramas. Tam si nejsi, jestli jsi zkoušel to, asi můžeš říct, jestli jsi to zkoušel na betě, jak je to rychlý nebo není rychlý. Nax, za hodinu jste venku. To je jako rychlovka. No, tak, řešit, kdo. Tak to je potom otázka, jestli, no, Každopádně to, celkově tady ten content, který se chodí v fozovkách denně, tak je takový celkově rychlejší, no. Teď je otázka, jestli to je dobře nebo špatně. Ono vlastně i se spekulovalo nad tím, jestli celkově ten content má být těžší. A třeba jako jestli má být právě těžší ještě třeba ty raidy, než teď jsou. Nevím, jestli se to nějak testovalo na tom, na tom betě, no na té betě celkově, jestli se tam testovali nějaké těžší obtížnosti. Hmm, nic těžší. Jakoby oni co se týče raidů, tak tam testovali jakoby 30% buff na to, že jo? Jako ono by možná to ani, možná by to bylo fajn, že ty lidi, co mají o tohle zájem, jako nějaký fouzovkách těší těžší konec jako na klasiku, tak jim tam třeba dá ten buff, aby za to třeba získali nějaký achievement nebo něco, Ale jak možnost ten možnost ta je. Ten buff se jako vůbec nepodepíše na tom, jediný u čeho se to podepíše je a... Jediný u čeho se to podepíše reálně je vlastně Patchwork, ale ten byl prostě zajímavý i na Vanilla, protože vančotoval skoro. Mm. to je jako reálně jediný boss, u kterého musíš něco dělat jinak a absolutně joke. Celý ten náks i s 30% buffem. Tak ono potom určitě výzvy, výzvy tam budou, ale hodně lidí to bude vnímat ze strany toho, že si prostě pustí stream té nejlepší gildy a uvidíš, že tato prostě přejede totálně, jo. Ono hmm. reálně potom lidi se nepodívají na tu stranu, že spousta lidí, spousta guild prostě na vanile třeba s tím Naxem zrovna třeba straglovalo, ale oni si pustili ty nejlepší, co to měli prostě za ten den to za několik hodin, jo. Takže prostě z té podstaty se jim to zdálo jako joke, ale pak když to hrajete a prostě dát dá těch 40 lidí dohromady, Spoustu lidí s tím bude stragovat, spoustu guild, stejně mm -hmm. bych řekl. Ne neříkám konkrétně s tím NAXem, on obecně, že NAX stejně má být jako entry level raid, který by měl být tak nějak jako příjemnější pro všechny, ale spoustu lidí to vnímá právě z hlediska těch nejlepších guild, ale pak si neuvědomí, že to jsou prostě jako ty 1% a 1%, že jo? Ono právě já třeba osobně se vždycky jako rád, jako když uvažuji prostě o úrovni raidů, o obtížnosti, tak já to vždycky beru právě z pohledu prostě těch casual guild, když jsem sledoval vždycky progresy veškerých guild ve vešker všech aut BVL, jsme na stream vždycky sledovali veškerý progres všech guild, z každý týr. A tam šlo vidět, že prostě ty už gildy, guildy, ty víc hard, hardcore guildy, jak tím proletí za ten jeden večer, za pár hodin, uh, versus casual guildy, který se i s jednodušším bosem trápily mnohem další, protože tam byla prostě mm, horší koordinace, že jo, toho raidu. Takže z toho pohledu můžu říct, že i Casual Gilda nebude mít žádný problém snad až na toho pečverka s Naxem. Jo, to proletí za pár hodin. Ulduar, tam nevím, a podle všeho to plánují dělat v prinerfu ten Ulduar a i když původně řekli, že ne, že to nechtějí dělat takhle, tak stejně to nakonec udělají teda v prinerfu. Takže tam to bude asi zajímavý, ten, ten Ulduar, no. Jako je pravda, že celkově ten odlok a celkově ty lidi podle mě až začnou s tím Ulduarem, protože nebo tam se tak nějak asi rozhodne, jestli ty guildy jsou dobrý nebo ne, protože ta první fáze toho Votloku, kterou už máme teda rozhodlou, že, to, že se to otevře týden po launchi, tak se tam vlastně bude Nax, Maligos a ten třetí, Sartarion, jo, Sartarion, nevím, Obsidian Sanctum. Takže to je otázka, jestli to bude lidi bavit, jestli to lidi moc třeba neodradí, že je to třeba moc jednoduchý, nebo že to bude v taková nuda. Ono já věřím, že třeba zrovna ten Obsidian Sanctum, jako taky je to entry level raid, ale mně se na tom otluku líbí, jak tam prostě přidávají takové ty optional HC mechaniky, že jo, třeba červené tlačítko Mimiro na Vulduaru, anebo i tady u toho Sartareona, že jo, ty, ty tři Drake rany, prostě toho Sartareona si co nejvíc stížit, ale zároveň z toho dostaneš prostě lepší, dokonce i víc item level loot, že jo, takže čím těžší to máš, tím potenciálně lepší ten zisk. Je. To věřím, že jako je velký aspekt zábavy na tom vodlku v těch, v těch raidech. Jako... Tě, jakoby ten Uduar je těm hard modem prostě známý, jo. Díky tomu i zajímavý. <coughs> jako já třeba, no uvidíme, i mě to třeba hlavně bude bavit za ty alty, ale na ty raidy se to takové těším, jako má, máte třeba i nějaký, já nevím, už, už jako storky třeba z toho, jak jste to třeba kdysi dávno raidovali, nebo něco takového, nebo pokud jste to třeba kdysi na Vodlku raidovali. Rváči? A ani ne, jakoby, žádnou jako storku, já si jenom pamatuju prostě, že u mě, jako mi prostě přišel vždycky jako, jako, zajímavý, prostě jiný, jak tam máš ty různý, a uh, levely, nebo různé úrovně i toho designu. Já prostě jak vypadá, když jsi nahoře, je to prostě zvenku, jsi v tom Stormkeeps, teda Stormkeeps, Stormpeaks, a vlastně se žijeme zvenku té pevnosti a přijdeš dolů a už vlastně v tom titánským zařízení a tak každý jeden z těch strážců má svůj speciální vlastně specifickou uh, místnost, že jo, ať už Freya, Hodir a tak dále. Takže to mi přijde jako extrémně zajímavý a zábavný v tomto raid a go jako neomrzí tě vůbec a pak přijdeš prostě vlastně k tomu Joksaronovi, který tě dál pošle do těch dalších uh, vlastně těch komnat, když mu vlzeš vlastně do té do tý fáze, jak, jak vlzeš do něj, vlastně v té historii, ten raid mi přijde jako jeden z nejvíc unikátních, který kdy vytvořili, protože prostě není jednotvárný, jako třeba Firelands, jo, kde, já když jsem viděl Firelands tenkrát, tak jsem si řekl, a dost, já končím, <laughs> jo, takže Ulduar Are prostě nejzajímavější raid, takže na to se nejvíc těším, ale žádná jako storka z tehdejšího raidování, to nic takového nemám teda, jako já, já, si to spíš... Si to, si... No. Povídím, on záj, Já si to spíš asi jenom nepamatuju, protože mě v té době bylo asi 11, 12 let. A je pravda, že v té době jsem tolik nerejděl, že v té době jsem byl retry paladin a tím, že jsem byl retry paladin, chodil jsem PvP, že jo, logicky. Takže byl jsem, byl jsem malý kidák, který rád chodil PvP a právě šikanoval ty lidi jenom proto, že jsem byl retryna, takže... Ale to... To jsou takový ty... No... To už bylo kdysi dávno, no. <laughs> Já to mám jako dost, dost, podobně s tím, že taky to jako ještě bylo dost early pro mě, že já jsem teda začínal na TBCčku, tam jsem si taky něco málo odradoval, ale spíš na to vzpomínám rád hodně i ten začátek, že jo, kdy, kdy, to vyšlo, ten, ten prostě hype byl neskutečný a to, ten první vstup do těch raidů, že jo, prostě něco nového, nová prostředí, nový bossové, prostě jak to bylo už jako fakt strašně moc věcí nadabovaných, ten lore byl prostě propracovaný, vypadalo to unikátně, pěkně, hezky všecko. A byl jsem taky z toho vyukaný, ale samozřejmě jako nebyl jsem vůbec nějak schopný hráč, do teďka nejsem popravdě. Ale bylo to, bylo to něčím strašně speciální, ale pevně věřím stejně jako, jako Roháč, že Ulduar bude prostě pro spoustu lidí highlight expanze a, a je to tak jako právoplatně, ten raid je prostě zajímavý esteticky, lorově, prostě mechanicky, jako se vším všude, ten votlk bych řekl, že hodně lidí ocení díky tomuhle. No a co se týče ještě votlku, tak v podstatě už jsme asi řekli, jako je Ulduar asi raid, na který se nejvíc těšíte z tohohle hlediska, z celého, IC, celého, teda ICCčka, VOTLku? Uh, já, by asi, asi, nevím, jako v tomto, když jsem tenkrát hrál VOTL, tak já jsem hrál Nax, Ulduar, jako hlavně PvP a pak někdy v té době já jsem začal hrát hodně i PvP a vyloženě tocko ani Icecrown jsem, ne, že ale Jenom se to prostě jako proběhal a nepřišlo mi to nějak výrazný, jo. A nebyl jsem prostě v tom kolektivu nějakých lidí, kteří to hrají aktivně spolu. A tím pádem jako nemám na to žádnou jakoby pozitivní vzpomínku. To, co mi prostě přišlo nezajímavý a Ice Crown prostě jako jednolitej, jako celá zóna, jo. Protože mi to prostě jako jedna šedá barva, nějaký chodby a hotovo. Neprogresoval jsem to nikdy, takže z toho nemám žádný vzpomínky. Důležitě, že bych se na to těšil potom. Ale Woodward, to je jiný, no, pro mě. Já vím, že hodně lidí jako ICC bude hypovat, ale v tomhle asi budu muset do jisté míry souhlasit s Rováčem. Mě ten raid jako nikdy nějak úplně extra neutkvěl v paměti, že jo. Ma Marougar je prostě super jako intro boss, že jo, a prostě celá, celá, ta jako kulminace příběhu, že jo, Lich Kinga, nebo Arta, jak ho známe, to je prostě jako velká míra satisfakce prostě pro hráče. Ale já třeba, jak říkal Roháč s tím, s tím tockem, že o Trial of the Champion, já se paradoxně strašně na tuhle fázi těším, protože já vím, že hodně lidí to moc nemusí ten raid, ale celkově asi se na to těším i hodně kvůli těm daily nám na tom Argent tournamentu, že jo, na těch tournament grounds. But, on je to fan, prostě je to zábavné, ještě s tou hudbou veselou, jak to tam hraje, na tohle já se velice těším, no, to bude. To je pravda, bude, no, bude fajn. tam, že jo, pěkně jezdit na koních a tohle. Oni ty <laughs> questy budou postupem času otravné, jo, ale minimálně prostě na ten start tady tohohle se těším, na tady ten content. Ale když děláš několik měsíců všechny dejlíčka na ostrově, ti nepřijde nic otravného. No jako, je to, no takhle, ještě to můžeš dělat jako na serveru, kde je tvoje frakce v minoritě, takže. <laughs> Ale pořád mám na kolem mágu jako několik alíků, můžu to někdy zkusit. Takovou challenge si dám. Hardcore no. challenge. Ano, hardcore challenge, udělej je, A ještě na, to, je to... golemak challenge. A ještě, no, to, a musíš dělat, je. dělat, ještě to, musíš dělat, to dělat s nějakým známým nikem, třeba jako roháč nebo něčím takovým, protože... Až to je unlucky, to žádnou takovou nemám už, bohužel. To, mám já, když tak do Míka, můžu ti to ještě předat, jestli chceš. <laughs> <laughs> nemám na jaký char si to dát už, bohužel. No tak, jako, ono bylo co na golemaku sranda, no, dělat ostrov jako závadlo kamenem Honzaj, no. To mm. jako... Hrozná prdel. To si budem povídat, ale uh, já třeba, no třeba středně, stejně ale jako jsem dal maximálně za den ze sedmi altama a dal už nic, to jsem nedal stejně za všechny alty, I v jeden den, už jenom proto, je třeba jeden z altů je příst. takže Jako, uh, teď to můžeš zkusit, protože ty dýličky jsou mnohem rychlejší, díky té změně u class, že jo Ten príst je stejně na nic, <laughs> ten príst je Děku. jako Nevím, když hodíš šedou, máš dual spec, hodíš šedou, nahážeš jenom pár dotek a aby... běží. Hmm. Jako nevím. Že, máš rozdělený na healing a damage, ale máš prostě jenom spell power, takže i za toho Shadow si myslím, že to může být super. Já to už zase, od, uh, to už zase teda odbočujem, ale nicméně uh, zeptám se ještě celkově na ten odlok. Uh, zaslouží si ta, tahle verze, ten celkový odlok, uh, ten svůj hype, který má, protože samozřejmě ta verze má svůj hype, protože Hrálo to asi nejvíc lidí. Prostě 12 milionů subů, to je hrozná raketa, která do ty, do, už teď to nic rozhodně nepřekoná. Žádný další, žádná další rozhodně, žádný MMORPG, už, už jen z toho důvodu, že máme tady větší výběr her. A co na ten, co na ten hype celkově říkáte? Hele já si myslím, že hodně lidí, kteří to hypou teď, budou zklamaní protože to prostě stejně jako klasik nedostojí jejich představě a jejich vzpomínce, které na to měli. Takže tam jako hodně lidí se sklame a hodně lidí se spálí, stejně jako u začátku vanily prostě klasiku, že jo. A ale tenkrát prostě to bylo jiný, tam byla, sešlo několik věcí. Za prvé Blizzard to dělal líp než všichni ostatní a měl vždycky něco prostě nadčasového pro ty lidi. A online gaming vůbec jako byl pořád ještě jako plenkách, nebo už možná po plenkách, ale taková školka. A tež, tyhle ty věci, když si sečteš dohromady, tak to vytvořilo votlok jako ikonu votlok. Ale v jedné věci, v jedný věci je pořád votlok bez zesporu nejlepší a to je přístupnost pro lidi. Že když ty vyexpíš, tak jediný, co ty musíš udělat, je proběhnit si pár heroiků a běž Tam není žádný prostě Uh, žádná bariéra pro ten entry level, jo, ty prostě jenom... Je a tohle stojí. Ano, ano, ty prostě jenom že Leveling samotný je jednoduchý. Leveling v Northrendu je velmi příjemný, skrz uh, achievementy, uh, příběhové questlinky a tak dále. A uh, dungeony jsou super rychlí a jednoduchý, takže ten, ta entry bariéra je tam hrozně nízká a každý může i hned zkusit ten endgame. To samý v PvP, kde prostě ten honor, uh, honor gain z BGček je mnohem vyšší. Takže ty jako hráč Nemusíš vynakládat ani velký časový úsilí, aby si tu hru i hned mohl zkusit, i v endgameu. Takže já si myslím, že z tohohle důvodu bude pořád populární ten vodlock, uh, ale nedosáhne to nikdy toho hypu a pro spoustu lidí ten hype je trošičku přehnaný a budou zklamaní. Ono, vždycky u toho hypu je, je třeba být trošku jako obezřetný, že jo. Za mě je prostě nejlepší do toho jít s tím, ne, že úplně jako bez očekávání, to nechci říct. Ale prostě nepřehypovat si to. nepřehajpovat si to, protože třeba, jak říká, říká Roháč, ten hype někdy umí být spíš to, co to umí zabít, to nadšení do té hry. Protože reálně třeba ten Votlok, že jo, ve své podstatě je to hra z roku 2008 a spoustu věcí vám ten klasik nemůže vynahradit. A sice takovou tu jako neznalost té hry, že jo, kdy, kdy, prostě teďka v tomto stavu už je to prostě roky dopředu na teorie kraftované a lidi ví prostě, co bude, ve kterýkoliv daný patch nejlepší, a to vám to prostě nevynahradí. Ať, ať chcete sebe víc, tyhle prostě věci vám to jako nějak nedá zpátky. Ale asi já stejně vnímám ten klasik jako pro hráče, kteří i tak věří, že ta hra i přes všechno tady tohle je stejně dobrá, prostě je zábavná a prostě je nějaký důvod, proč, proč je to hrané. Takže do jisté míry zároveň víme, že na Votlku jako hodně lidí z CZSK komunity, teprve začalo hrát Vovko, takže to je určitě jako jeden z důvodů, proč je to tady tak v hypeu, protože to tady asi možná ještě známější než TBC. -čko. Já hmm. tam minimálně znám daleko víc lidí, co začínalo na Votlku. A proto jako hodně lidí na to vzpomíná a to, že ho prostě generuje o to víc toho hypu. Ale zasloužený ten hype jako do jisté míry bych řekl, že určitě, určitě je, protože už co jsme tady dneska říkali, Votok má celou řadu prostě kvalitebných věcí. Jako, co třeba za mě třeba hodně přiz hodně přispívá tomu hypeu, tak je to, že tady zrovna v Česku tak byla hodně velká kultura, nebo hodně rozšířená kultura kolem free serveru, který právě na tom otloku jeli. A je dost možný, jestli chtějí prostě lidi takhle jenom připomenout právě znovu všechny ty v starý dobrý časy, to o tomto to hlavně o té nostalgii celý ten klasik je, že jo. Teď je jako otázka, jestli samozřejmě budou zklamaný, jestli, maj, jestli samozřejmě budou mít ty růžové brýle. A jako Zajímalo by mě, jestli spousta lidí třeba to bude brát jinak, než třeba bylo na těch flíčkách, že spousta lidí, to vím, tak hrála dřív jenom na flíčkách, nehrála nikdy ten ofík a teď právě půjdu na ten ofík, abyste to vyzkoušeli bez bugu, když teď měním ten prepeč, tak úplně těma, těma bugama bugem asi nejsem úplně tak jistý. Rozhodně bez bugu, kopium. No, jako jo, no, třeba jako bugnutý Archimond, teď, co jsme měli v Hajdu, to je fakt jako libový, no, kdy nám odhazoval tanka, protože targetnou Airburstem koukoliv jiného, ale vždycky odhodil jenom toho tanka. Nevíme proč. <laughs> Takže je to, je to rozhodně, je to rozhodně věc, která asi. No, doufám, že teda těch bugů bude, bude na vodlo Klasiku co nejméně, aby právě ty, ty lidi třeba nebyli, nebo byli zklamaní, nebo uvidíme, jestli, jestli to třeba něco takového bude, nebo ne. Jako bojím se, že, že těch bugů tam bude hodně, protože mi přijde to, že to je obecně jako docela rašnutý, takže, mm. no. Tak to celkově, že jo, to, teď, co samozřejmě, klasika, největší zklamání, tam není RDF-ko. Yeah. <laughs> to jsem tak nějak tady zapomněl úplně jako, jako, téma, ale co říkáte vůbec na to, že, že nebude ten random dungeon finder, který jsme si dávno měli a který měl právě každý to flíčko. No, jednoduše, jak to říkám pořád i na streamu, a Random Dungeon Finder přišel až na konci votlaku. Takže jestli chcete Random Dungeon Finder a chcete mít originál votlak, tak si počkejte na Jako... Jako, tam jde jako o to, no tak. on přišel na konci, ale v podstatě v polovině, co jsem koukal právě na ty data, právě jak jsem připravil třeba ten quiz na Kosraz tak jsem koukal, kdy to přesně přišlo, no to přišlo nějak už přesně na podzim 2.9, takže zhruba v polovině. Protože tam byla... No, a no, on ten tady zase jako celý dva roky, že? Pra... No jako jo, trval. Právě, že Votlik byl jeden z těch, který už trval dva roky. Přesně od podzimu 2.8 do podzimu 2.10. Když by si říct, že lidi raidovali Ice jako celý rok? Ano. Nebo je to, takhle. To tři... je Jako je to divný, ale je to tak, no. <laughs> Děkuji, já si pamatuju, že Ice Crown byl šíleně dlouhý, už jenom tím, jak se otevíral, jo, ale... Uh nějak si nepamatuju. Hele, fakt vypět, jsem si ty... ty tak pro dle... ty endgamey to není hmm. zase tak neobvyklé, že Siege of Orgrimmar se tak rejdoval, myslím, dokonce 12 měsíců. Tak ono ti to tě možná... Dál. Bylo možná dokonce i díl, ale tak... Nebo možná 13, možná něco Ano, ano, ano. Ale tak to máš z toho důvodu, že prostě ta Blizzard tak úplně nestíhá, no. Hmm. Jako, fakt, fakt, jsem si teda to ověřoval a je to prostě takhle, je to zvláštní, ale možná tím, že nám to připadalo tak jako nový v té době a mm -hmm. tak asi nám to tady nepřišlo, no? Jako když třeba teď byl Varnos of Draenor, který měl dokonce i další doby, ale, nebo teď dokonce i Shadowlandy, že jo. <laughs> jako nevím, no. Možný. Nebo v to je další, jako, to je taky takový další příklad velký. Ale opravdu to bylo takhle dlouho, takže a samozřejmě lidi si to s tím pamatujou no, protože třeba v té době nezačali třeba od začátku, ale někdy třeba hmm. v polovině a jestli tam takhle začali, tak to RDF pro ně bylo taky docela jako podstatný. Samozřejmě spousta lidí je proč tam není, protože pro spoustu, tím, že to bylo, ten Dungeon Finder byl CrossRealm, teď si nejsem jistý, ale od začátku, jestli byl nebo, ne, ne, nebo nebyl, to už si fakt nepamatuju, tak... Tak ti neřeknu z hlavy tak by to možná mohlo vyřešit problémy s těma realmama celkově, že by vlastně bylo úplně jedno, kde hrajete, že jste prostě jenom logli dungeon a hráli by, pořád byste měli lidi, se kterými hrát. A... Jako, mi, když si do toho skočí, přijde mi, že všechny realmy jsou ty dostatečně velký, aby neměli jako problémy jako s hodáním, že jo? To jo, ale jak říkám, když jsi třeba alík na golemagu, tak je to potom pořád, jako pořád je to štve, že jo? Jenomže proč by si byl teďka alík na golemagu? ne no jako třeba nevíš. nemáš jako přístup k těm hmm. informacím, jako je, je to určitě velká výhoda toho, toho Dungeon Finderu, no, že jako hmm. umožní ti to, to reálně, ten random Dungeon Finder, prostě potenciálně rychleji najít, najít grupu, uh, ale zase jako velkou nevýhodou taky u toho Vodlku, díky tomu, že ho začalo to, kdy ty servery ztrácely identitu právě kvůli tomu, jak, jak to automatizovalo celý tady tenhle systém a nadále jste nemuseli procházet tím světem, dávalo vám to random hráče, abyste s tím vlastně ani nekomunikovali, takže o výhodách, nevýhodách Dungeon Finder bychom jako mohli polemizovat celou dobu, ale prostě je to, je to, to co to je. No ve výsledku je to na Blizzardu, jak se rozhodnou to, to tak nějak dále. Hele, do té hry. jestli, jestli to přidej po roce v odluku, tak já se s tím OK. Za mě Dungeon Finder nemá co dělat prostě na začátku v odloku. Tam to pro mě prostě nepatří, protože máš ten nový svět a ten hráč by měl jít a objevovat ten svět a komunikovat s těma lidmi a hrát tu hru tak, jak byla udělaná, aby si ji hrál. Ne jenom, hmm. aby si prostě zmáčnul jeden, jeden button. Nemluvil s lidma nikdy už. Ale spíš jako pro, pro, teďka víme, z toho, co nám dává Blizzard za indicie, je to, že ani jako vůbec neuvažují nad tím, že by ho jako kdy přidali. To jako vůbec se nezmiňovali z toho, co vím, z toho, co jsem četl, tak hmm nedali nám žádnou indici, že by se kdy ve Votl klasiku jako snažili to přidat. Hmm. spíš toho, co, co oznamovali úplně ze začátku, tak prostě řekli, že ten random dungeon finder jim nezapadá do jejich filozofie, prostě co je klasik Vovko. Takže dle tohohle prostě já bych si skromně dovedl typnout, že jako nad tím vůbec, ale otázkou je, jestli prostě je k tomu nedotlačí případně v budoucnu hráči. To I... už prostě uvidí se no. Jako zase na druhou stranu, když jsou ty teď servery tak velký jak jsou, tak stejně ty lidi spolu jako reálně nemluví, prostě jenom Jenom prostě jdou, napíšou si lfg něco, nebo ani ne lfg něco, prostě si jenom udělají lf, ten lfg bulletin board, podívají se tam, napíšou si inv, odejdou dungeon, ani spolu nemluví, jo. ten jako ten sociální aspekt není jako... Je... Hele, jako ne, jednu se no s tím souhlasím, ten sociální aspekt tam není jako byl dřív, ale... Já chodím hodně jakoby třeba ve ty raid pugy a jako chodím i dungeony normálně, tak já nevím, já tam tu komunikaci jako vidím, já vidím, že se ty lidi spolu i normálně baví občas. Takže jako... Zvlášť, že jako třeba půjdeš potom ty raidy, tak tam ta komunita okolo toho je fakt velká. A seš součástí té komunity a ta komunikace tam probíhá. Takže bych úplně nesouhlasil s tím, že Lidi se spolu nebaví. Lidi se spolu nebavili ani před těmi 15 lety, když si nechtěl. Jako jo. takhle, mně přijde rozdíl mezi, mezi raidem a mezi dungeonem v tomto případě docela. Protože samozřejmě mm. Raid Finder bych, bych nikdy do Votluku do nechtěl, ani prostě do katáče. Raid Finder mi přijde už já, prostě z já jako ne, nemluvím, nemluvím mm. o Raid Finderu, já spíš mluvím mm. jako o obecně o té mm. komunikaci. A o tom jako, že ty lidi spolu prostě jako vymluví a něco jako... Probíhá ta komunikace vždycky na různých úrovních, ať už v a anebo i v raidech nebo i v pvp. Jako ono asi záleží taky, co od toho čekáš, no prostě Mně spíš ale přijde, že spíš lidi tolik tu komunikaci teď už ne... nevyžadujou, spíš než aby, mm. jí, spíš ji prostě vyžadovali třeba jako dřív, no. Mm. Proto mi přijde, že ten Dungeon Finder jako takový asi by bylo fajn, kdyby třeba jenom automaticky třeba dal lidi k sobě ale třeba pomocí ty nějaký TQ, ale aby třeba neportoval ty, ty lidi přímo do toho dungeonu, jako to je třeba doteď, to je Já, jako... já osobně právě, že nesouhlasím s tím, aby si random dostal nějaký lidi. Já prostě souhlasím s tím, že prostě ty lidi, ty si vybereš ty lidi, jo, a ty si nandeš ty lidi, který chceš. Jako zase na druhou stranu, těch lidí už je tolik, na tom, na, na těch právě těch serverech, že ty lidi stejně budou ve finále random, do jisté míry. Jako svým způsobem ano, ale... I ne. Ty si hmm. nebudeš prostě třeba do grupy, napíšeš si, dělám achievement v nebo něco takového, a jdeš jenom s určitýma lidma. Takže... Rozumím. Tak, jasný. Jakože no, budeš... Vždy, že, způsobí, že když si budeš pamatovat a... z historie nějakého špatného hráče, co ti třeba a jako další, no, to je, někdy, to je no. hrozně důležitý faktor random dungeon finder nedával žádný jakoby punishment lidem, kteří uh, kazili ty dungeony, dá se říct. Nic tam proti tím tomu nebylo. Když ti někdo ninjnul itemy, když ti někdo jako trollil vyloženě ten dungeon. Co si udělal proti tomu? Nemohl si udělat nic. On prostě lívnu nebo dostal kick a má 30 minutovou pauzu a pak hraje dál. Takže za mě jako je rozhodně lepší, když ty si vytváříš nějaký jméno, jako, jako hráč potom. Jo, a tady už jenom z téhle podstaty, jo. Hmm. Vidíte, jak tady probíhá debata, že ho diváci to tady vidí, prostě tady, tady se dají ty pozitiva, negativa prostě soudubu hmm. jako že Každopádně, já bych se vás zeptal z té, z té druhé strany. Berme to teďka tak, že ten random dungeon finder tam prostě nebude. Zeptám se spíš, jak vnímáte tu novou iteraci toho dungeon finderu? který je jako ve své podstatě jako staronový, on mezi ním není až zas tak velký rozdíl jako oproti tomu, co byl na TBC. Ale jak se vám to líbí funkčnostně? Jako, je to dobrý za vás? Je to v pohodě? Jako já třeba spíš trošku, mně přijde ten addon, který oni jakože vymysleli, tak mi přijde takovej, takový až moc hloupej, prostě. Já nechápu jednu věc, proč třeba nevzali to zase, jako třeba i s tou aukcí, proč nevzali to, co je v Shadowlandech, co je teď ve Vovku, což mají dávno vymyšlený, proč to prostě jedna ku jedný nevzali a ne, do toho Classic protože to prostě funguje, je to přehledný a my toho vymyšleli nějakou novou věc, nebo vylepšili vlastně to, co jsme měli na TBC klasiku doteď a je to takový... Ne, nechci, aby to bylo úplně automatický, ale je to takový, ne, nedokážu to asi popsat úplně slovama. Jako, já souhlasím s Honzem, já jsem očekával prostě, že to bude moderní verze Prebate Finderu, jak je na retailu. Joineš, no, prostě logneš si dungeon, nebo dáš dungeon do Q, vytvoříš prostě dungeon a uvidíš teďka ten seznam lidí, jak se ti tam hlásí. A ne, že prostě ty se hodíš do Q do dungeonu, ale tam bude dlouhý seznam lidí, kteří se hlásí na stejný dungeony a ty z toho vybíráš a skládáš podle toho, je to taková jakoby zvláštní verze mezi tím starým a novým, mm -hmm. kdy to má vizuál toho nového, ale layout pořád toho starého. Takže mm -hmm. jako je to určitě mnohem uživatelský lepší než uh, to starší, aspoň jakoby člověk se v tom líp zorientuje, ale ta funkčnost je pořád stejná. A já osobně očekával tu funkčnost stejnou, jako když si uděláš primate group na retailu, jo. Takže, no. a za mě je tam prostor pro vylepšení, rozhodně. Jo, já myslím, že to to zrovna hezky, no. Jako, já teď si nejsem jistý, kdy to přidávali, jestli na Pandare, nebo na Drenoru, tady ty premade groupy. Myslím, myslím, že, že Legion, na... Legion až do konce. Myslíš, že Legion až Legion? Myslím, já že až legion, no. Já si myslím, že na Drenoru jsem normálně layer hopoval, tady díky těm primate groupám ale možná, možná se to yeah. každopádně, ale to bylo přidáno kde chce, to je, to je asi docela bezpředmětné, prostě ta funkčnost tady těch primitrů byla dobrá a jako, jak říká Roháč, líbí se mi to, že prostě se ti tam hlásí lidi konkrétně na ten tvůj daný inzerát, to je, je, je jako rozhodně asi za mě jako lepší způsob, ale uvidíme no. oni říkají, že prostě stále sbírají feedback na to, jak ten Dungeon Finder vylepšit, takže reálně um asi musíme ten feedback předávat. Ne, já jenom tady, ne? tady asi Přiči říkám třiči. to, já tady jenom říkám to, že prostě když už to mají vymyšlený, proč to vymyšlí znovu, proč ještě něco, co už mm. je vymyšlený, jako reálně, to, ano. To, to teď asi nechápu, ale... Ano. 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 Já, jsem se, se na, to osobně těšil i z toho důvodu, že v mojí hlavě to bylo prostě jako moderní pre finder a um, já jsem se na to těšil i z toho důvodu, že si prostě řeknu, OK, tak uh, vždycky se mi prostě blbě skládá něco s tím streamem, no, tak, že prostě vezmu někoho ze streamu a tak dále oni neví, já mám vždycky v méně nějaký dvojtečky a oni neví, jak mi napsat a teda. A prostě, když mi jednodušší, že založím jenom a tu grupu v tom Finderu a oni, oni si tam lognou a ty si vybereš, koho vezmeš a tak dále. No a říká jsem, že to bude fajn. No ale teďka to tak nebude, že jo, zase to prostě bude takové jakoby nějaká jenom morbidní verze, mezi, něco mezi tím, jo. Takže vidíme na no, jak to bude, no. Jako, Bůh ví, no, co se teď momentálně Blizzardu honí hlavou v tomhle tom, jestli nutně potřebuji jako vykázat nějakou činnost nebo něco a potřebuji tam nutně vymyslet nějaký svůj nástroj. Asi tak mi jako přijde, že tam takhle něco v rámci té korporace je, ale těžko říct, no to asi takhle nevidíme, no. Ale uh, takhle, já bych asi šel o to RDFka dál, uh, protože už se akorát podle mě jenom dáváme do větší a větší rabbit hole v tom letom hledisku a Důležité je teda ří, říct, že RDF -ko nebude, tedy Random Dungeon Finder, nebo aspoň ne za tím, co říkali, a že tam teda máme nový group tool, který funguje tak, jak funguje. Doporučuji ho vyzkoušet asi. Asi, pokud to někomu bude vyhovovat nakonec, bude to asi jenom fajn. A zeptám se vás teda, kam vás, no, taková další velká debata, která taky panuje mezi lidma, kam až by podle vás měl klasik jít v tuto chvíli. Protože samozřejmě máme tady momentálně Votlok, kdy spousta lidí bere jako takovýto starý dobrý vovko Votlok. No ale co dál? Mělo by to jít dál nebo ne? Můj jeden divák pravidelně říká, že prostě s Lich Kingem umřelo takže... Je to tak, s Lich Kingem prostě umřel vovko. Ale ne, jako by bez a teorie, teorii, že Blizzard může pokračovat až kam vlastně chce, že... Proč by to ukončili, když... To hraje tolik lidí, proč by se ukončil něco, co tolik lidí platí, šel by si sám proti sobě jako firma. A takže si myslím, že budu pokračovat hodně daleko. A díky tomu, co dělají, jaký změny dělají už teď, během vlastně votlku, během TBC, jaký dělali změny, tak a, je tady ta možnost, že oni můžou upravovat různě ten content, tak aby, líp, jakoby, aby byl líp hratelný. A především můžou a, zmenšit tu tu mezeru mezi kontentem. Dřív se stávalo, nejenom ne dřív, ale v posledních pár letech se stalo už několikrát, že byly obrovský mezery mezi kontentem. A Blizzard může vyplnit mnohem rychleji, jenom díky tomu, že už to má dávno hotový. Jo, a za další jsou věci, které lidem vadily dřív, ale Blizzard je zpětně může upravovat. Vys prostě a síly pro paladiny na TBC, prinerv content a tak dále a tak dále tyhle ty věci on Blizzard může jako spravit, jo. Takže to důvodu si myslím, že oni půjdou daleko a budou to jenom zpětně opravovat. Uh, já se o tohle, na tohle téma rád bavím na streamech a, a, jako docela dlouze a Roháč tady zvýraznil jako dost uh, jako stěžených bodů, proč si myslím, že ten klasik bude pokračovat dál. Já jsem to říkal už od Vanily, že mě bylo vlastně asi zjevné, že, že ten Votlk prostě dle toho úspěchu, co jsem viděl na klasiku, neviděl jsem jako budoucnost, ve které by jako nevydal Blizzard TBC a následně Votlk. Um, naprosto upřímně pro ně je mnoho násobně těžší vytvořit něco nového od počátku, kdežto prostě pokud vydají votlk, tak ta hra už je vytvořená za ně, že jo, ta, ta databáze, ty, ty že jo? ty textury, ty veškeré věci, animace a tohle, které zaberou prostě velkým týmům spoustu času, tak oni to jenom potřebují vzít a nasadit na moderní infrastrukturu. Určitě to není tak jednoduché, jak to říkám, nerad bych to jakoby tady tohle dehonestoval tu to jejich práci, ale rozhodně mi dáte za pravdu, že to je jednodušší, než vytvářet novou práci, teda novou hru prostě od počátku, a stejně jako klasik je vlastně takové dítě, dítě nostalgie, kdy prostě se budovalo tak nějak e, velice dlouhou dobu ten hype okolo, okolo Vanily a potom to vedlo k Nostariusu, uzavření Nostariusu, založení té petice, která se zanesla přímo Blizzardu. Tak tohle byly tak strašně velké hype generátory, které ve své podstatě dosti jako tkvěly i v té nostalgii. Stejně tak věřím, že jak um, spoustu z nás, že jo, my co tady jsme, jsme vyrůstali třeba na, na TBC nebo na Votlku, tak postupem času, že jo, půjdeme dál a dál, a dostáváme se už jako do fáze, kdy zase třeba bude víc a víc lidí, kteří vyrůstali na kataklizmu a na pandáry a tak podobně. Takže já věřím, že i spoustu lidí si z tohle hlediska vybojuje právě díky té nostalgii k dalším expansionům ty potenciálně další verze klasiku. Za mě je to prostě jako no-brainer. Vím, že jako spoustu lidí říká, že s Votlchem by končilo, ale Blizzard je přece jenom jako je to pro ně biznis a pokud prostě v tom uvidí enormní zisk za minimum práce, tak že jo, prostě je, je jasné, že do toho asi půjdou, no. Jako, uvidí se, no. tam není otázka, jakoby, jestli budou pokračovat, to podle mě to probudou, já se spíš trošku bojím, jak ten třeba ten kataklizm bude vypadat, protože třeba kataklizm je podle mě hrozně skvělý datadisk, já ho mám hrozně rád, hlavně kvůli těm změnám, který, při, který přinesl prostě v té době a pro, hlavně proto, že ten katáč byl těžký. Byl prostě oproti otloku, byl o dost těžší, co týče hlavně raidů a ne prostě dungeonů a všechno. Bylo to, byla to taková najednou pecka pro, pro, pro všechny lidi jako a hrozně takový wake up call si myslím. A, a zas, ale bojím se toho, jak oni třeba ten katáč provedou, když takhle půjdu už trošku jako do budoucna, protože on katáč byl hlavně nebo je hlavně podle mě kritizovaný, hlavně kvůli poslednímu peči. Hlavně kvůli 4.3, který vlastně přinesla raidfinder který přinesl Dragon Soul Raid, který přinesl prostě nějaký dungeon, který už si teď nikdo nepamatuje a přinesli hlavně nerfy, které vlastně skazily celý ten katáč. Protože najednou to bylo všechno, všechno jednoduchý a najednou to bylo takový nějaký, no a najednou to lidi prostě nebavilo. Takže já se trošku bojím, že jestli teď vidíme, co se teď děje při TBC, třeba v rámci těch prenerv, postnerv věcí, že to třeba ne vždy úplně funguje, teď je ta otázka, jak to udělají u Votloku, tak se fakt bojím, jak to oni budou teda takhle dělat dál, když třeba podle mě, jak už třeba vidíme právě to řešení kolem toho Group Finderu, kolem, toho, kolem těch dalších věcí, které teď oni tady vytváří, tak bojím se, co oni vytvořejí, sto těch dalších věcí. fakt se toho bojím, tohle týmu, Jest tam budou ty stejní lidi. Jako souhlasím s něco co říkáš. Um, za mě kataklizm, začátek kataklizmu byl jako jedna z nejlepších uh, dob ve Vovku pro mě, kdy prostě. Nechci říct, že jako byl, odlok byl nuda, ale kataklizm prostě dungeony tomu přinesl jako, jako hrozný, hrozný jako čerstvý nádech té hře. Najednou, najednou dungeony byly těžké, třeba si kontrol, potřeba si prostě jako nějak Organizovat ty grupy, ale zároveň se to i sešlo s velkým hejtem, protože si měl Dungeon Finder a díky Dungeon Finderu uh, si právě dostával do grupy random lidi, který netušili. Vytvářelo to obrovský problém. Já tady jenom změním je ja, jo. Jo, Heroic je. Grim Battle, kdy Heroic Grim Battle yep. byl toho úplně typický příklad. Úplně jako, jakmile si dostal CC do grupy, tak automaticky <laughs> Lívovali lidi. Prostě. Automaticky Lívovali, no. Takže je otázka, jak by jim tohle to vyšlo. No. Na, na, druhou stranu, jestli jako, asi z toho, co tady lidi poslouchají, a většina z nás si myslí, že to bude prostě asi pokračovat dál, ale jestli je nějaký pádný argument pro to, proč by se Blizzard rozhodl nepokračovat dál, kataklizm a tak podobně, tak je to právě to, jak se teďka rozhodli řešit ten Dungeon Finder a sice kdy při oznámení Votl klasiku říkali právě takové ty věci, jako že Dungeon Finder prostě není, e, nesouhlasí s naší filozofií ohledně klasik Vovka, kdy spoustu lidí cítí takovéto pomezí mezi starým a novým Vovkem ještě do jako Votlk a Kataklizm a dál, mm. že Ale zase na druhou stranu, jak tady říkal i hráč před chvílí, oni to můžou řešit tím, že prostě pokud uvidí, že tam není nějaký jako v klasik aspekt, jako by třeba potenciálně mohlo být Looking for Raid, tak by ho mohli kompletně jako odbourat. Takže jsou tady pádné argumenty, proč asi by to mohlo pokračovat, proč ne a samozřejmě i implikace pro to, jak by to mohli řešit dál, kdyby se rozhodli pokračovat. Bude k to zajímavé to sledovat minimálně. Jak, si jsi říkal, že prostě to, ta hranice mezi tím, co je starý a co je nový, samozřejmě zrovna kataklizm je ten datadisk, který je jako napomezí, taková jako šedá zóna mezi tím starým a novým kde je prostě odpant, už máš fakt tu brutální změnu v talentech, i v raidingu, mythic raiding a tak dále. A kde kataklizm, že furt představuje částečně to starý, ale už je tam nádech toho nového. Takže to jako, Zlomový bod bych řekl. Hmm. Prostě, takovej, no, prostě taková pohroma pro celý Vovko, jako když to tak jako řeknu. Kataklizm byl strašně... Hmm. to určitě hmm. pamatujete, tak byl kataklizm kontroverzní, že jo. To prostě, že jo. Hodně, hodně konzervativních lidí, kteří prostě nedali kataklizmu ani šanci, už jen kvůli hmm. tomu, že se jim to esteticky nelíbilo. A to samozřejmě jako nutně říkám, že je špatně, že jo. Vy si za tu hru platíte, vy víte, že to chcete nebo nechcete hrát, ale osobně si myslím, že někdy je třeba být trošku jako otevřený tady těmhle věcem, jako nehodnotit to je jenom jako podle, podle, obalu, no, že jo, jak se mm. říká, knihu podle obalu. Ale jako já, když viděl tenkrát na tom traileru ten nový model vody, tak já jsem říkal, půjdu, ta, do toho jdu, protože to je moje. Zase, vody. jo, ja, ja, přesně s tím souhlasím. Zase na druhou stranu, teď jak jsi říkal, že jako hodnocení podle prvního nějakého, no, hodnocení knihy podle obalu, tak tohle, na tohle pole mě ještě víc trpělo místo v Pandárie právě kdysi dávno. Takže Prozumě, tam je, no. tam je otázka, jestli, jestli právě chtěve, spousta lidí najednou chce spíš tu Pandárii, než třeba ten kataklizm, aspoň co se já setkám s takovým názorem. Už jenom kvůli tomu, že místo v Pandárie měl, já jsem teda osmi Pandárie nehrál, abych si ji zahrál třeba velice rád, ale spousta lidí mi právě říká, že místo v Pandárie má nejlepší PvP, který kdy v bylo. A samozřejmě potom, potom tu máme třeba i lidi, kteří mají rádi Legion, kteří by si znovu zahráli Legion. Nebo samozřejmě Valocel Draenor zase tam je takový ten mimo jako je, je, potom otázka, jak se tohle ujmou. Jestli, jestli to takhle teda by vydávali tady z podatarisku, to už je asi otázka třeba i právě pro další společnost, která momentálně celý Activision Blizzard koupila. A to Microsoft, no. Tam taky záleží, co s tím asi, jestli, jestli teda samozřejmě projde ta akvizice. To je jako první věc, protože mm. to zatím nevíme. A druhá věc je, je jako jak to oni teda vezmou, jestli jim teda nechají tu autonomitu v tohleto, nebo jestli to vezmou oni nějak za svůj, za svůj, za svůj, ten, za svůj konec. To je otázka, no. Takže... já bych ještě navázal na to, jak si mluvil o tom, že lidi čekají, nebo čekali, nebo že by čekali na pandy, tak mi přijde, že lidi stejně takhle čekali na Votlok. Strašně moc lidí hrál TBC a chtěli hrát jenom Votlok. Takže si myslím, že budou čekat úplně stejně jako na pandy, kdyby přidali kata, tak by věděli, že budou i pandy a čekali by na ně. Takže ty lidi, to by bylo jenom další koloběh těch lidí. Takže se shodem na tom, že Votlek je vlastně jenom kataklizm waiting room. <laughs> ano, ano, ano. <laughs> je, mi jasný, je mi jasný, že po první peči, jakoby nebo při první peči Votleku vlastně i hned uslyšíme a Votlek je boring, kdy bude kata. <laughs> Je to, tak. A jasný, a to Je a to, to je, zajímavé, že na těch, na těch datáčích, protože každý, si v tom, každý má svůj oblíbený datáč, každý vám je schopný prostě hodiny povídat o tom, i proč to tak je a co byla vaše oblíbená část, nebo teda dané osoby oblíbená část toho daného expansionu. A ve smyslu jako neexistuje žádná správná odpověď, že každý máme jiné, tak nějak zájmy a hledáme si v tom prostě ty jiné záliby v té hře. Určitě. já bych nesouhlasil, já si myslím, že existuje správná odpověď a to je odlok, že jo. True, true, jedině odtlek. Správná odpověď je ta, že všechny ostatní expanze, jakoby, které nejsou moje oblíbené, jsou špatné. Jo. Ano, prostě, přesně. Je to jasné. To, co se nelíbí mně, tak to je overall. Jako prostě. To je jasné úplně. Já bych na to trošku navázal na ty oblíbené verze her. A co tak nějak, takhle, ono vlastně s TBCčkem přišla taková jedna novinka, uh, s, vlastně, že protože lidi chtěli dát pořád nějaký způsobem vanilu, tak zkusili udělat Season of Mastery Servery. Uh, co byste řekli na. na myslíte, že, nebo, myslíte, že ty seasonal servery má nějaký smysl, třeba i s nějakými jinýma verze Movka? Protože teď vlastně tím, že přijde botlog, tak, tak nebude možnost si zahrát TBCčko oficiálně, v podstatě. Nebo verzi jako TBCčko. Má, má, myslíte, že má nějaký smysl třeba dát nějaký seasonal mastery server na TBCčko ještě? No takhle. Je... zkusili je... jste takhle. si mluvit seasonal mastery? Hrál jsem tu Hardcore Challenge a bylo to fan, ale vzhledem k tomu, že Season of Master přišel podle mě hrozně moc brzo po vanile a lidi ještě prostě měli zažitou tu vanilu, takže um, nebyla tam ta chuť pro ty lidi. Myslím, že teďka by měl Season of Master asi mnohem větší úspěch. Ale především uh, lidem určitě vadilo u Season of Mastery to, že jejich char vlastně nebude nikdy nikam pokračovat a ještě větší nedůvěru budou mít v Season of Mastery teď, když se dozvěděli, že vlastně Season of Mastery Harry můžou pokračovat na Votlk. Jo, to je jako největší šok pro všechny lidi, co se o Season of Mastery zajímali. Ale co se týče jako třeba Classic Era TBC seru, tak to je podle mě úplně out. Classic Era a pro Vanilu je, nechci říct dead, je tam určitá komodita okolo toho, ale je to minimum a Season of Mastery dopadly víceméně podobně. No. To nemá moc cenu asi, aby to dělali. Jako je podle mě fajn rozhodně, že ta klasikéra tady pořád je, že pořád je ta možnost, že ty máš pořád tu možnost si to zahrát, když prostě si chceš zajít na 140 lidech, tak jdeš prostě, můžeš si to zahrát. Podle mě je hmm. tady trošku, pro některé lidi trošku podraz, že že najdou nebude to TBC. když samozřejmě, podle mě to dopadlo úplně jako klasikéra, bylo by to prostě D a postav, tak maximálně, ale už je trošku škoda, že už si to nemůžeš zahrát na ty obtížnosti, že už si to nemůžeš zahrát tak jak to kdysi dávno bylo prostě na TVC. samozřejmě to nikdy úplně stejný nebude, protože spoustu, spousta těch, spousta různých důvodů, ale už si to prostě lidi nebudou moc zahrát a to je podle mě trošku škoda mm -hmm. já, já tady s tím souhlasím a za mě uh, se trošku jako Blizzard dostává potenciálně do takového jako problému, kdy teďka že jo nedokážu si představit budoucnost, kde až se při, potenciálně bude jako uh, přecházet z Votlku na Kataklizm kde by nenechali odlh Classic, protože to by strašně moc lidí nadávalo, bych řekl, strašně moc lidí bych řekl, že, že by nadávalo, protože bude spoustu lidí, co bude chtít hrát odlh opakovaně, vidíme to do dneška na privátních serverech, že jo. Každopádně jde o to, že oni se dostanou do takové zvláštní situace, kdy mají zachovanou, zachovanou vanilu Classic, TBC Classic je úplně out, VOTLK klasik by byl, je tam prostě ten gap, že jo, tam ta mezera mezi tím a mně to na jednu stranu přijde jako, jako škoda, že, že to prostě jako nepokračovalo to TBC, že to nezanechali. Kdy, byť jen třeba dva servery na region nebo něco takového, ona, ať ta hra je mrtvá nebo ne, tak stejně prostě asi za mě je fajn mít ten pocit, že případně kdybych chtěl někdy se za 10 roků vrátit TBCčku, tak můžu si stále na Ofiku zahrát TBCčko. Mm -hmm to je asi za mě největší důvod, proč jako mít zachované ty servery. Takhle je to, je, trošku mě to mrzí na jednu stranu. No. Asi ne, že bych se teďka chtěl vrátit, ale rozumíme si. Jako, roz, jako, jak říkám, je to prostě o tom mít tu možnost. A když tu ta možnost nebude, tak lidi asi půjdou jako na ty privátní servery, nebo nevím, nebo já asi jedinou možnost. Je to fakt zvláštní, no. Jako tady, tady se mi líbí, co píše Vízner v chatu, že vlastně, že by se mohlo udělat to open source, ale to nevím, jestli by do toho bylo úplně jako, jestli by to Blizzard zrovna vzal tohle. To, by to, by ne. <laughs> to by neudělali. ale velmi to jako, rozhodně zajímavý nápad. Jako, v of Mastery je podle mě jako výborný nápad, jak s tím pokračovat, jenomže to musí udělat trošičku líp a Nedávat tím jako stát si za tím, co řeknou. Že když řeknou, že prostě po Season v Mastery to končí, tak to končí. Ne, že prostě najednou. A, ah, tak víte co, lidi vlastně, co hrajou Season v Mastery, nepochopili, že ty postavy mají končit, tak my jim je budeme pokračovat dál na votl. Jo, já si myslím, že by si měli zatím stát, co řekli na začátku. A když udělají takovýhle Season v Mastery správně, tak nevidím problém. Je to za minimum úsilí něco pro spoustu lidí pořád. Co by mohlo to řešit víc jak Diablo, že jo, prostě, kdy máš seasonal postavu, ta ti potom pokračuje, ale už to není seasonal postava, že jo, pak si zase musí založit jako novou. Mm -hmm. Že by to mohli převést na ty již existující servery, které by jako byly non-seasonal. Ale ve své podstatě tímhle se tak trošku jako za mě dostávají do toho problému, díky kterému vlastně ty, ty uh, klasiky vznikly, že jo, kdy prostě ano. lidi neměli jiný způsob, jak si zahrát prostě vovko, chtěli na, na to hrát, kde to ideálně funguje prostě stoprocentně. Ale museli prostě, nejlepší možnost byla jít na privát, že jo? což prostě není ideální řešení, že jo. Ne, jako mě, mě právě napadla jedna taková věc kolem toho, a říkal jsem to už, myslím, někdy loni, když to právě tohle, te, ty Season of Mastery vlastně byly v proudu, tak první která mě napadla, je, že by tyhle ty season, season of servery mohly by třeba dělat ne jako na celý rok, podle mě roky na tohle hrozně dlouhá doba, ten člověk u toho nevydrží. A třeba dát, já nevím, na tři měsíce nebo nějak, na takovou podobnou krátkou dobu, dát prostě otevřít celou vanilu od jedni, od prvního levelu Naxu a dát prostě lidem výzvu. Na, tady máte prostě kompletní vanilu a zkuste to co nejrychleji. Mě, mě mm -hmm. by hrozně zajímalo, jak by to dopadlo. že to jako je trošku proti, proti nějakým zásadám MMORPGčka a pro mě totiž jako MMORPGčka jako takový hlavně o té stálosti, že ty máš nějakou postavu a ta postava nějakou, dobu, nějakou, po, nějakou, dobu vydrží. Tak kdybych to nechtěl, tak jdu hrát asi právě Diablo nebo něco takového. Kdybych to chtěl pořád nějak resetovat, rotovat něco. Ale Oni z toho v podstatě to Diablo můžou udělat, jako proč ne? Polevně... Tak oni svým způsobem jako proti tím zásadám jdou už tím obecně seasonu v Mastery serverem, že jo? Takže už jako nepokračuješ dál. Hmm. Proto, jako mě, mě prostě neláká, jako třeba u těch season serverů prostě pořád začíná znovu, ale chápu, že to, že to, právě začíná, že to právě, právě láká ty, ty další hráče, který třeba zase neláká ta stálost toho vovka. Mhm tam potom záleží, co od toho chtějí. A mě, mě, to, mě, když vidím seasonal content, nebo když se řekne seasonal content, tak mi právě napadne to Diablo a podle mě tou cestou by se měli vydat v rámci těch třeba krátkých seasonů nebo kratších seasonů, aby to tam mělo nějaký asi... smysl. Pardon? Tam je asi třeba si říct, jestli Vovko je vůbec dobrá hra na tady tenhle seasonal style gamingu, kdy prostě většinou máte máte ty action RPG, jako je prostě POE, nebo to již zmiňované Diablo, a tam to prostě funguje v jako docela krátkých intervalech, kdy to vychází třeba jednou za čtvrtletí, vyjde prostě nová sezóna nebo něco takového. Když to u toho Vovka ten content takhle by jako nefungoval, to musíš mít prostě. S tím, jak to mají rozfázované, to musíš mít prostě roztáhlé na nějakou určitou dobu, protože Jinak, jinak by to museli řešit, jak říkal Honza, no, že by to prostě vydali a teď si to hrajte, máte prostě přístup ke všemu. To by bylo asi zajímavé sledovat. No. Jako asi na stranu, Vovka na to není stavený rozhodně ne. Je to konec konců 17 stará hra, ale lidi se z toho stejně ten, ten content udělá. Jako. Lidi, lidi yeah. jsou prostě super kompetitivní, jsou, ne, oproti minulým letům jsou chtějí mít všechno rychle, všechno je rychlejší, doba je rychlejší. Proč, se, proč to tomu prostě nepřizpůsobit nějakým způsobem? já, jelikož jsem jako velký advokát těch, těch fresh jak už jsme se tady bavili, tak z tohohle hlediska jako vidím to nadšení pro ten Season of Mastery. není to něco, co bych já byl schopný hrát, ale minimálně jako aspoň to vnímám z té druhé strany, jako že to pro spoustu lidí dokáže být jako dost uh, lákavé. No. Takže uvidíme, jak se rozhodnou to Season of Mastery do budoucna řešit. No, ne, uvidíme to. Já bych řekl, že to uvidíme hlavně velmi brzy, vzhledem k tomu, že Season of Mastery bude končit, že v listopadu. Tak jsem hodně zvědavý, jako jak to bude fungovat, jestli se budou oznámit další a třeba oznámí Season of Mastery, kde budeš moci právě, jak říkal Honza, seskolit veškerý content i hned a kdo bude první. Jako chtělo by to určitě i nějaký jako leaderboard, pokud bys s tím chtěli pokračovat dál. Jako já bych tomu šel naproti, lidi jsou kompetitivní, běžte do toho prostě, jako vytvořte tu kompetici, proč ne? No hlavně, hlavně jak prostě jsem říkal, ono je to za málo peněz, spousta muziky pro ně. Hmm. Jo, to to každopádně. Je to no nic Hodně lidí si, hmm. si pohrávalo, že samozřejmě s tím nápadem tehdy jako Vanilla Plus, že by prostě vytvářeli content dál za Nax, který by se prostě podobal Vanille, ale potom to už je takové strašně komplikované, protože co je vlastně jako Vanilla type content, a už bys tam strašně jako stírali ty rozdíly, už jenom to, co jsme tady změnili předtím, kdy prostě na té BCčku máte mounta, který tam jako nikdy být neměl, že díky tomu Dark Portal mm -hmm. pásu. A to už prostě bylo by to těžko jako by uchopitelné za mě. A hlavně otázkou je, jestli by ještě v tuto chvíli vůbec o to byl zájem s tím, jak, jak uh... už tak moc žhavé to není, prostě ty Vanilla Classic servery. Hmm, a uh takhle, když už o té budoucnosti, tak právě s tou budoucností jako takovou právě souvisí Microsoft. Myslíte, že s, tím, s tím, Microsoft něco třeba udělá? Nebo ono je to takový asi trošku hádání jako na dlouho trať, ale... Za mě nejlepší možnost dát Wofko na pas na Game Pass rozhodně. A vyřešit to vlastně místo Game Timeu, zrušit Game Time, dát vovko na Game Pass máš, máš vyřešený. Uh, máš boost hráčů pro jakoukoliv verzi hry a vyloženě by si lidi museli kupovat jenom novou, novou nový datadesk, jo? Takže to je asi jo. za mě nejlepší možnost, no. No to se uvidí, že jo. Můžeme asi v tuhle chvíli spekulovat, jak se rozhodnou to udělat. Určitě minimálně by to znamenalo jako velký influx hráčů, kdyby prostě spoustu lidí přišlo do té hry. Zase na druhou stranu myslím, že, že, Microsoft asi si je vědomý, kolik peněz uh, by získali díky tomu, že by měli právě jako ty lidi, co aktivně jako odebírají nebo mají ten game, game time dovovka, co mají ten subscription, takže to bude ve výsledku záležit, jak, jak se k tomu oni postaví no, z, té, z té fiskální stránky, to se uvidí. Tam, tam je teď otázka, jestli k tomu můžeme vlastně říct něco víc, protože najednou, podle mě, kolem toho Microsoftu, kolem toho dealu, je, je najednou hrozně ticho. Nebo neslyšel jsem nějaký nový zprávy jenom o tom, že třeba britská, je třeba pokud by to bylo na britském úřadu proti nějakým těm monopolům a tak, antimonopolním úřadům Takže u nich by to neprošlo Já doufám jenom, že, že to prostě projde, protože nějakou změnu ten, celá ta firma Activision Blizzard potřebuje A tím, S tím Microsoftem věřím tomu, že by to šlo v nějakým správným směrem Jak třeba právě Dragonflight Kdy o Dragonflight se třeba asi pobavíme někdy později, nebo někdy ještě až budeme vědět více, až, až asi bude mít nějaký, si budeme moci utvořit nějaký lepší názor uh, Protože zatím tady máme za sebou jenom alfu A zatím, co se týče toho klasiku, tak asi jsme řekli v podstatě všechno Já se jenom zeptám na takovou off-topic věc, uh, jak jste si užili Kosras? Vy jsme asi teď měli v Kostras v Brně, minulý měsíc kde se sešlo spousta fanoušků, jak, jak uh, v odloku i klasiku, tak i retailu jako celkově co vy říkáte ten sraz? Myslíte, že, že byl v pohodě? Já, jak jste to užili? Já bych udělal zimní edici. <laughs> Ale kam my jsme Zimný dali ty lidi? to <laughs> větší prostor, to je jednoduchý. <laughs> A jinak souhlasím jako se tady s emultem v chatu, že jsem samozřejmě. Ano. <laughs> <laughs> tak to jsem si ho užil. <laughs> jo, party to byla skvělá. Jako vždycky bylo to super, prostě no, tam na to nejde říct nic jiného. Prostě dobrá atmosféra, že jo, mm. prostě dobrý bar, jako vždycky, takže prostě všecko super za mě. Jako já jsem byl rád, že, že tam vlastně kluci z l udělali takový ty změny ohledně, uh, ohledně té tabule, no těch, těch, že to bylo všechno na tabuli, v uh, pře, živej přenos toho, to se koupilo, takže bylo tam nějakých 1800 panáků, myslím, bylo, nebo 1800 panáků a drinku, jak za Alianci, tak i Hordu. Ale teď si nejsem jistý jak moc, ale vyhrála samozřejmě Horda. O nějakých... Ty jo. Fakt nevím, kolik to myslím, že to bylo nějak 14 na 400 nebo nějak tak podobně. To bylo hrozný číslo. to for the horde, to je jasný. <laughs> no, doufám, že Aliance jako někdy bude jako silnější no, na těch srazech. Samozřejmě Málo už se... <laughs> už se plánuje na další rok nějaký sraz. Nebojte se nic. Martin, řekněme, z, z, v baru byl hrozně spokojený, že, že se to vůbec pořádalo. A <laughs> no, uvidíme, no. Já jsem se taky teda se až na to, jsem, se, já jsem teda měl takový hlavně dobrý early game, kdy no, do mě všichni do čtyř do odpoledne, všichni všechno do mě, do mě ládovali a potom jsem teda musel hodně zpomalit, hlavně abych třeba po přednášel kvíz a tak podobně. Mm -hmm. Ale no, Hlavně se potom hlídlají roháče, no samozřejmě, že jo, Atre? Jsem úplně v pohodě, co mám jde. Jo, jo úplně to, co se stane na strazu, zůstane na strazu. Až teda ty fotky, tak, fotky, které, tak, se... ty fotky a které, se... které už lidi jako, viděli. Vznikli z toho výborný jako memes, a, že jo, to je hlavní. Skoro tam zůstaje ten roháč, no. <laughs> jo, to super, jo a jenom k tomu srazu ještě. Pořád hledám člověka, který si říká kohoutí mrdák a pořád, pořád mu dlužím Heroic, Heroic Dragonflight edici za quiz a pořád se mi neozval a pořád nevím, kdo to je. To jsem, to jsem já, já jsem Jo, ty, ty jsi kohoutí mrdák. já jsem pořád kohoutí mrdák. Takže hledám, hledám čovíčka jménem kohoutí mrdák, ano. Pořád ještě budu, říkám to takhle ještě veřejně pro jistotu, aby opravdu se to, dost, se to dostalo ke kohoutímu mrdákovi. Budu velice rád. Zeptám se, tady, jestli v chatu máte nějaké otázky, ještě tady, uh, máte tady ještě nějaké otázky, celkově, k nám, ohledně klasiku? Já bych tady, jakoby, viděl jsem jednu otázku, hmm. hodně často uh, líte tady v chatu a zeptal bych se, kde je phmr? To je, to je Nebo co? Velmi častá, velmi častá otázka zase byla, já nevím, uh, nevím proč se na to lidi ale je, zajímá je to, takže tady, kde je? Já nevím, já nevím, co to je. No vidíš, tak vyřešeno. <laughs> Jo, to tak jsou ještě nějaké další otázky, uh, jinak co, co se týče ještě, ještě těch, ještě toho srazu, tak já nevím, jako podle mě to bylo fakt jako, fakt jako skvělý za mě, jako úžasný, já jsem si to teda sám užil a fakt doufám, že dorazí tady další rok, no. Jako, zimní edice si myslím, že by byla dobrý nápad udělat prostě už z důvodu votlku, že jo? Jem si udělat někde někde jakoby zimní edici během votlku, máš ideál. No, ale v Brně stejně nebude sníh, takže tam to ještě nedojde, že jo? <laughs> <laughs> je bude vůbec někde v republice? Hmm, na pravda horách, no. no. Na horách. Na horách no, v Kekonoších uděláme sraz. <laughs> jo, ano. Joinování velkou pro všechny vovkaře. Ok, joinování PG, otázka. Uh, to bude pořád, no to je, tam se nic nemění. Přes Battlemastery stále. stále přes mm. Battle master, tam, to, se nic, že... tam, se nic neděje, no. Takhle hodně věcí, jako ty základní mechaniky, co teďka už můžete vidět na pripači, tak takhle už to většinově bude i na oficiálním releaseu Votloku. Většinově prostě teďka jenom nemáte přístup k Northrendu jako takovému, k Votlok k progressionu, takže reputace, prostě itemizace, tohle, to, questy, dungeony, raidy, jinak prostě na pripači už ve směs běží votlk pro všechny účely. Hmm. A samozřejmě max level 80 tam je do posud, takže tak. Jako já jenom doufám, že se všichni na votlk opravdu těší a totiž jako docela jo, hlavně s tím jak teď vidím ty klasy, takže já jsem prostě zatím spokojený celkově. Hmm. Já bych měl dotaz uh, pro hráče tady a i pro toho hondzej, hmm. už jste byli asi víc raidů než já, ale je normální, že to takhle v Raidech laguje teďka? Uh, Nelaguje, ale. Teďka, no, laguje. Uh, on spíš jako laguje, hlavně ta aukce, ale. Nevím, jak to no, je na Golem. Gole, no... jako vyložený i raid jako FPS, jak extrémně dropují. Uh, to dělá nějaký Adon, nějaký jeden určitý Adon, ale nezjistili jsme do teď jaký. Ah. Ale vím, že to někomu laguje, někomu ne, a evidentně je to nějakým Adonem. Nevíme, víme, že já... nevíme jakým. A Questy měl problém s tímhle na vanile, ale nevím. Hele, questy, questy mám taky, normálně ho mám aktualizovaný a nemám žádný FPS problémy. Mm -hmm. Hmm. Takže je, otázka, je, to otázka. No. Jak já říkám, někteří lidi s tím problém mají dokonce třeba i právě v gildě, že, to, že některý lidi prostě měli o, o, hromadu FPS mín. míň. Nevíme, čím to konkrétně je. No. Hmm. A s tím, s tím, že to asi tady nebude questy, nebude to asi palipower ani, protože všechny ty věci já mám, jakožto paladin. <laughs> Nevíme. A je jako odpověď jednoduchá, že jestli mm. chceš začít lagový raidy, tak nehraj vovku prostě. True. Jednou já, já myslím, že třeba jako nerejduji, že jenom, že bude stačit, ale... <laughs> taky no dobře, ne, tak. Fajn. Je, jako ještě třeba můžeš čekat ve frontě na ten server, že jo, to se tady taky zase vrací docela. Že zase no, jako no, s tím, jak no, je ten je hype, odě, tak. Zase, je to no. Způsobědě. Jako sice na pár vůdů zatím ty fronty nejsou, ale Gehenna a Golemak, který už docela mají fronty. A zároveň, zároveň samozřejmě, samozřejmě ty fresh servery. Takže uvidíme, jak to bude, jak to bude vypadat. Ještě tohleto. <laughs> Hlavně na tom launči teda to bude asi hodně, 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 hodně přetížený. Rozhodně víc přetížený než TBC Classic. Určitě, jako ten launch bude zajímavý, no. A toho mě vlastně zajímá, jak, víte už, jak budete expit? Questy, dungeony, spamy, nebo? Pů, já asi... Kombinace. No, asi kombinace, <laughs> no. Jako já možná tím, že jsem tím, že mám zapalat dual dualspec protection a holy, tak já jsem asi odsouzený k dungeonům. Takže... Mm. <laughs> no samozřejmě bych tam mohl of... jako despec... Co? Vy jsi jako offspec. No, no mám právě jakože mám jeden, jako že jak mám ten dual dualspec, tak mám protection a, a holy. Jo takhle, <laughs> tak to jsi určitě odsouzený no. No to jsem odsouzený <laughs> k dungeonům, ale zase na druhou stranu tím, že budu healer nebo tank, tak budu pořád v dungeonech, že jo. Mm. Takže... Já prostě hodlám udělat pohodu. Já si pamatuju Rohač, z nás rejdoval tak jako velice brzo ráno, to bylo třeba ve čtyři, ve tři ráno, něco takového, když jsem měl, když jsem měl ten maraton na té BCčku, já jsem si prostě pouštěl hudbu s Desim Zjedničky, že jo, pijánku, pěkně a užíval jsem si jako absolutně neskutečný vibe, takže tohle hodlám teď jako zreplikovat na Votlku prostě. Jako <laughs> Děko... Já, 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 teď si zkusím jako neskončit v nemocnici, no. to by jako docela zpomohlo, abych třeba hned po launchi nebyl v nemocnici a bude to v pohodě. Takzvaně, abych se z toho neposral, jak, jak, říká, jak, říkají v gildě. Pojďte tam nějaké blesy pro Honza, ať, ať si může za, zažít normální launch jako my všichni ostatní, jo? No. A tak, uvidíme. Hlavně mě jde teď o to, hlavně, aby, aby to nějak proběhlo v pohodě, Hlavně, abych já teda stihl ještě nějaký content do té doby dodělat. Hlavně, abych teda stihl tak což teď jako 100% zítra udělám. Abych opravdu šel s deseti postavama. Jak vůbec máte nagírovaný ty postavy teď jako ty, ty alty? Já třeba už mám, já jsem byl fakt jako za každou postavu, za každou postavu jsem byl v raidech nějakých, ať už prostě kdekoliv. A mám pět postav mám na, na, na té šestkách, no. Mám tři, tři postavy vlastně na hordě, Sunwell Gearnutý, více bych destěho. A co se týče aliance, tak tam mám tři té no, který tam hníjou a asi dlouho nít hnít budou. Dokud nebude ten faction change. To, jak, říkáš, no, dokud nebude. A ti třeba do té doby i nekroháč, když, když to, když zaplatíš taky pár goldů a tak. Nice. <laughs> Já půjdu do toho se strašně špatným bírem, takže tak. Jo ty jsi vlastně vůbec, ty, jsi, ty máš prostě toho šamana Já mám úplně. P P2, P2 gear a to jako Oho. sotva, protože to jsem radoval chvilku no A vodloka na levelím čerstvě, takže tam bude záležit co jakože Co ve, ještě Na A A tak že jo, no to bude v pohodě, stejně se počasem bude brzo měnit ten gear, takže Asi už to nějak jako nehodlám honit, abych měl co nejlepší jakože starting experience, nebo prostě aby to měl na min maxované, nebo tak podobně Takže já myslím, že jsme asi probrali úplně všechno Mm -hmm. Já... Možná mám ještě no. jeden poslední dotaz. No. Je něco, co ještě hodláte udělat před releasem Votlku? Je Ještě něco, na, jako, na co byste se rádi připravili, nebo tak podobně? Nějaké last time preps, last minute preps? Kom kom komplet předělat profese na pěti postavách? Uuuu! Uh, hmm. ty, ty naštěstí docela mám, kromě inscriptionu, který ty dělám na přístovy. Jinak mám všude kombajny a jsem spokojený. Tady combine znamená <laughs> dvě gathering profese. A, a druhý lebo... Ideálně. Druhý zrovna ne, ten má The Working zrovna. Já, to je škoda, s tou Flight Formou to bys, to bys měl dobrý. Na, se vidět s přítelkyní. Takže vidí, tady máme všichni máme stejný plán, na poslední se vidět tady s Otakárovou přítelkyní. Přesně tak. Ne, ale ještě, ještě ty profesety relativně mám, no, a ještě bych chtěl, já bych, já spíš hlavně musím, musím ještě stíhat takový ty věci mimo hru, třeba jako dělat ještě nějaký kontent na YouTube, hlavně, hlavně, ty jo, jsem slíbil odlok příběhový video, který se bojím, jak bude dlouhý, protože TBCčko mi šlo na hodinu, no, na necelou hodinu, takže ještě já teď na tom dělám a už to docela jako nabývá, no, takže se bojím, jak to, příbě, jak to video bude dlouhý a se vůbec stihnu. Ale doufám, že ho stihnu, aby lidi měli hlavně content do, do toho, do VODloku, měli přitom co poslouchat, a bude to zrovna můj unavený hlas <laughs> A co ještě to, co ještě tak nějak, no asi jako Za, za mě asi takhle fakt všechno, jako já už asi ani ním ani stíhat jako nebudu Protože už asi ani není důvod, no A zhraně k asi už teda asi už teda asi fakt budeme končit, protože fakt už jsme fakt už jsme to, fakt už jsme asi probrali všechno. Já vám tady děkuji moc kluci, yes. že, jste tady mno, že jste tady se mnou byli, že, se, že tady jsme si pokyceli o, o klasiku o naší oblíbené hře, nebo snad nejoblíbenější hře, kterou máme. A... Well... Těším se na to, těším se na launch. Těším se na to, až no vlastně se nepotkáme na, na tom na launchi, protože vy dva hrajete na Golemagu, já jsem na Parvodu. Možná no, někdy. Pořád máš ten jako nevyužitý bůz na level 70, takže to je úplně hezky jako na golemák hordu a můžeš, můžeme se potkat, jo? Není problém, já já, tady já, já to hodím na, na nějakýho alíka na golemagu, aby, aby se to užil pořádně. Já si challenge. To, je, to, to může být druhá, druhá možnost, takže Atre, ty využij svůj bůz, boost, bůzní alíka, to jsou potom tři a potřebuješ ještě dva, můžeme Valit nějaký dungeony. Yeah. Ty, yeah. které bychom udělali trio Aliku na Golemadu My bychom dostávali takové strašné reskily, pánové, vám to jasné. My bychom se nepohli ze starting lokace, když tam se ani zabít nedá, oni by něco našli. Já, ještě, to, ještě to můžeme udělat tak, že já, že, já, že já můžu mít nickmanem Roháč, Roháč může mít Atreho, a Atremis může, může mít mě, že jo. Že bychom tak... zmátli jako nepřítele. Přesně pět, tak, pět, smátene... nás přejeli, to je jedno. Jako to... Ale zmátneme je. <laughs> Už Hele, se... za mě já, děku, já děkuji za pozvání, jako vždy to byla pleasure, byla to, byla to podstava a děkuji moc, že jste nás poslouchali samozřejmě, rádi jsme tady s vámi ke celého odluku. Děkuji vždy, to byla velká zábava tady, takhle pokecat s vůvkaři, páni kolegy content creator. já vám děkuji. děkuji. Já, já, se, já teda pokud, pokud teda ještě, takhle, záznam bude zítra na YouTube, nebo doufám, že zítra, <laughs> takže tam nezapomeňte dát like komentář pro algoritmy a tak podobně, aby se ten, zase ten podcast dostal dál a dál a dál. Všichni tam samozřejmě označení, to se nebojte. A já jsem tu už tady momentálně rozdělal raid na Groovyho, takže vás pošlu teda za Groovym, který momentálně tam jde z Ulamany. Takže pozorujte Groovyho, mějte se všichni krásně a jak říkám, uvidíme se na odpoku a zatím tedy čus.